Tak, pojďme na to. Další krok. Lidi to přepnou na Hitpoint na LOL eSports? Nevím, já to mám otevřený normálně přes Twitch tady, hele. A zapnu český kluky, ne? Asi. Scénáře na to, aby jsme si dali rematch v finále těch jednotlivých lig. Teď už ale pojďme do... Jméno, díky moc za 12 měsíců. My chceme český dubbing. Tady máte český dubbing. Ze skupiny Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišinovského. Komentář český. Jsou ten region, který může... Tyrne, já nevím jméno, díky moc za resuby. Do té hlavní fáze, myslím si, že brazilský region by to za svoji práci a za to, že se opravdu drží na úrovni, jako jeden z těch posledních, takže by si to zasloužil, když samozřejmě kdyby... Jo, dejme, zahrajeme večer Clash, ne? Já mám na dnešek plány jenom s váma. GG, easy. Dobré ráno, šéfe. Dobré ráno, díky za tvoje streamy, tyhle velce si užívám dvojnásob. Keep it going. Děkuji velmi pěkně. A dneska mám plány jenom s váma. To znamená, dneska pravděpodobně strávíme celý den spolu, pokud budete chtít, provedu vás tady, vole, prostě League of Legends rájem. Takže bychom mohli dokoukat Worlds, hrát solo queue a večer dát Clash. Teoreticky tady s váma dneska můžu být celý den vlastně. Já nemám jako plány na dnešek žádný konkrétní a ani neudělám žádnou práci, tím, že je víkend, tak mi nikdo neodepíše na maile nic. Já nemám moc co jako dneska udělat. Takže navrhuji, že dneska můžeme dát celodenní streamek prostě, dokud neodpadnu únavou, protože zase je docela ráno a zase tak moc vyspaní asi nejsme všichni. Takže 15 hodinovka, no klidně může být vlastně teoreticky, no. Jako bude to po dlouhý době, co propařím celý den teda, ale vlastně mi to i docela chybí upřímně trochu. Co Štěpánka? A no, ona je další fáze ve WoWku, že jo, takže oni jdou ICCčko dneska, nebo každý den teďka mají ICCčka. Na tebe mohl přijít teďka v tuhle chvíli, opravdu těžko se na ní odpovídá šampion, který dostává. Takže ona bude celý den pařit taky, takže to jedno. Je na liveu v tuhle chvíli. Alexíku, díky moc za Prime. Vítej v Brnu! Ideálních situací pro někdy. Pokud jsi do Breakers Ante hráč, tak... Hezky si to hodil na Aleše zítra v 5. Líva je spíš úplně nevybaný. Hele, já jsem, upřímně je to náhoda, protože... Když jsme si vybírali termíny, kdo bude mít jaký, že jo? Tak on si vybral, že chce hnedka první den a říkám, hele Aldo, já ti ho rád pustím, to není problém, já vezmu ten druhý. Jenomže pak mi napsal ten trenér, že nemůže některý dny, jako... To tak jsem požádal Aldu, jestli si to můžeme prohodit, protože já mám tréninky pondělí, středa, pátek. A on teda říkal, že jo, tak jsme si to prohodili. A tím, že jsme si to prohodili, tak na něj teďka vyšly i ty horší časy, no. Takže je to, pro ně je to v prdeli už od úplného počátku takzvaně. Dimitri, díky moc za 3 měsíce. Děkuji velmi pěkně. Tohle hráči hraješ, ale jak říkáš Syndra i Oriana, takhle z jedničky v té první rotaci jsou. Víš, že jste král, vás teda volit nebudu. Ani tak k dispozici nebude, budeme muset trošku... Je možnost dostat se na Hitpoint jako slovenský caster, nebo berete čistě český? Kde existuje, ale prvý jeden čempion. Ale já nejsem Hitpoint, takže já ti nejsem schopný říct. Ale kdybych ti měl dát osobní názor, tak by mi vůbec slovenský cast nevadil, naopak bych to považoval za velmi hezký zpestření, protože pořád je tady spoustu Slováků a myslím si, že i ti by byli rádi, že by slyšeli jednou za čas někoho takovýho. Podle mě by to byla příjemná změna, navíc jsme historicky jsme měli československý komentář, že jo, v klasickém sportu, když jsme byli Československo, jak jsme měli častokrát jednoho castra Slováka a jednoho Čecha. A vlastně tím, že Slovensko nemá svoji vlastní, jako kdyby, když to řeknu blbě, komunitu, jako scénu, nemáte vlastně, že jo. Hrajete český turnaje, český kvalifikace a tak. Tak vlastně by to bylo hezký propojení, takže mě by to třeba upřímně nevadilo vůbec. Borce nevybanuješ, ano, první je tedy Loctin. Loud si musí zvolit solo link, je hodně zajímavý, vzhledem k tomu, že opravdu Robo se ukázal hodně pěkně na Renskovi, hodně pěkně na Kesantem, co dál tam ale má k dispozici. Ten Malfoy do Kendena byla za mě absolutně zvláštní. Jsem zmatený ze schedule na Worlds, co je. Jsou tam teď BO jedničky. 8 zápasů denně. Vysvětlím vám, v jaký jsme fázi. Jenom podotknu, že jsme
teď v rámci toho play-inu, té předfáze, jsme v do or die pozici. Jo, tyhle ty týmy, tohle je rematch. Už jsme tenhle duel jednou viděli. Připomenu, že sledujeme Brazílii na modré straně a Vietnam na straně červené. Oba dva jsou seed jedna ze svého regionu. To znamená, měly by to být nejlepší tým z Vietnamu a z Brazílie. Poslední duel, který hráli, tak vyhrála Brazílie 2-0. A Gigabyte Marines a Loud, jak se jmenují ty týmy, tak teďka oba dva hrajou o to, aby postoupili do série, která je pak může kvalifikovat do hlavní fáze. To znamená, a pro oba dva týmy je tohleto vyhraju, nebo končím na Worlds. To je ten nejvíce OG counterpick, který jsme dostávali v průběhu minulých sezon. No, jo, co znamená OG? 10 let zpátky? Dá se moc, že 8 spíš? No, tak nějak 8-7. Ale to Viktor, hele, je to pick, který jde podpořit více scaling týmu GM eSports. A myslím si, že jsme si to poměrně jasně rozdělili v tuhle chvíli. Kdy začíná hlavní fáze turnaje? OK, vysvětlím zbytek formátu, abyste věděli. Zatím jsem se moc nevěnoval draftu v první hře a upřímně kromě Aatroxe se tady neděje nic moc šokujícího. Nocturne může být pro někoho překvapení stejně jako Viktor, ale jinak jsou to jako klasický drafty. S velkou prioritou je tady pořád Kaiza, s velkou prioritou je tady pořád Zaya. Ty týmy si to střídají mezi sebou, objevuje se nám víc a víc Lee Sin, což máme radost, protože když Worlds jungleři sakra hrajou Lee Sina, tak je to porno na sledování. Takže, jako, ty vole, to chceš. A teda ne úplně krok. Ale když to budou hrát v ostatní jungleři, tak to bude fakt dobrý. Ne, třeba ho podceňuju, třeba bude na Lee Sinovi dobrý, ale jako zatím hraje, vole, tušku prostě hroznou. Ale jako upřímně, on hraje na každém turnaji tak trochu tušku. Já si totiž myslím, že on není moc dobrý, ale jako je to korejský jungler, jo? Mechaniky tam asi budou, tak uvidíme. Je to korejský jungler v brazilském týmu, ale prostě ty vole týpek je takovej jakoby... Mami, můžeme mít, vole, nevím, korejskýho junglera, máme korejskýho junglera v Brazílii, korejský jungler v Brazílii. Jakože je to takový prostě... Jako působí to na tebe, jak kdybys vytáhl tady Janka, vole, z Eastu prostě, vole, a hodil ho na Worlds, no trochu, ale... Tak pojďme na to, já přepnu kameru. Jako tanka. A to si teďka představuji, jak to mají teda kempové, co taky nejsou vůbec sami o sobě. Špatná vlajka. Orenal v téhle hře není, takže se spíše zaměříme na Viktora. Viktora, kterého jsme zatím úplně šanci vidět nedostali. Je to hodně zajímavý pick pro Katyho. Uvidíme. Tak, zapnu vám vlajky a povím vám o tom, jak teďka budou vypadat další Worlds. Jestli chcete. Jako, ne další Worlds, ale zbytek. Tohle pale dví. Tady rybařit nemůžou. Hned Levi reaguje spolu s Kiajou. Vytvoří si vizi a získají informace o tom, kde by se eventuálně poté krok mohl nakázet. To je teď spatřený, Robo taktéž, Kiajovi ví, tak. Ale ta Varda nakonec položená byla. Můžete si tady sledovat invady a já vám teda povím ještě jednou, v jaký jsme fázi. Sledujeme takzvanou předehrávku světového šampionátu, neboli play-in stage. Je to pořád součástí Worlds, ale je to play-in. To znamená, je to miniturnaj, který se odehrává předtím, proto aby se ty týmy kvalifikovaly do hlavní části. Proto sledujeme týmy z regionu, jako je PCS, což je Taiwan, že jo, proto sledujeme Brazílii, proto sledujeme prostě mexický hráče a tak dále. Jsou tady ty slabší regiony a mezi ně se vždycky zamíchají ty týmy, který jsou jako doby ne z major, teda jsou z major regionu, ale skončili v horším seedu. Což byly Golden Guardians, který byli v úplné předehrávce a ti vypadli, že jo? A pro nás naštěstí tam byly BDS, který teda bohužel taky prohráli už jednu hru, ale pořád jsou v turnaji. Co budeme sledovat dneska, je souboj těchto dvou týmů a potom budou hrát právě BDS a Flying Oyster, což je druhý tým z Taiwanu. A tam budeme sledovat za sebe o trojku a ten, kdo vyhraje, ať už v téhle sérii nebo v té další, postoupí
v rámci play-in fáze do té play-offs, do té vyřazovací. Tam budou hrát proti PSG Talon a tým Wales, což jsou ty PCS Region týmy, což jsou ty dva silný týmy, které už zvládly urvat dost vítězství, takže dneska už nehrajou. A proti těm pak budeme hrát, pokud se nepletu, plnou BO5 sérii, o to, jestli se dostaneme do hlavní fáze nebo ne. Hlavní fáze turnaje začíná 19.10., to znamená odteď za 5 dní, a hraje se takzvaným Swissem, neboli švýcarský formát. A švýcarský formát můžete znát i z klasického sportu, ale věřím, že pro spoustu casual diváků bude možná trochu matoucí. Jinými slovy, není to takový to klasický, hrajeme skupiny a top dvojka ze skupin pak pokračuje dál, ale je to tak, že ty prostě hraješ a snažíš se zajistit určitý počet vítězství proti všem soupeřům, který tě los dá. A jakmile získáš dost vítězství, tak pokračuješ rovnou pak do té vyřazovací fáze. Je to úplně jiný formát, který jsme na Worlds nikdy neměli, ale a měl by být teoreticky víc fairovej, proto na něj Riot se rozhodl přejít, ale je prostě trochu víc matoucí a upřímně já mám raději ten možná klasičtější formát, protože je prostě jednodušší na pochopení a každý chápe, co se děje. Každý chápe, jak jsou rozdělené skupiny a já, co se snažíš uhrát, známe to z mistrovství světa v hokeji, známe to ze všech tady těch jako turnajů. Ty BO1 jsou tam proč? To je přesně ono. To je ten Swiss. Ty hraješ BO1 a jakmile vyhraješ určitý počet BO1, tak se kvalifikuješ do playoffs, kde hraješ BO5. Nebo BO3, teď nevím. Myslím, že BO5 to budou. On nemá tušení, jestli mu zůstal Blubav nebo Grob. Proto jde na kraba, Blubav a právě Žabák budou takhle chvíli ponechání osudu a nebudou resetováni. Část Swissu jsou taky BO5, yes, ano. Bude napřed, vzal už i toho říčního kraba, takže i tohle mu hraje do karet. A jsem zav, jak to bude číst dál Levi, protože... Když se bude losovat, kdo proti komu bude hrát? Jakmile skončí play-in fáze a budeme znát jména všech týmů, který postoupili do hlavní části, tak v ten moment budeme losovat, kdo proti komu půjde. Vychází to, že potřebuješ 3 viny na postup. Yes. Potřebuješš 3 vítězství v BO1 a potom uhrát, myslím, jednu sérii velkou. To znamená, ty hraješ prvně BO1, potom když vyhraješ 3 BO1, tak můžeš hrát BO3 a potom jdeš do play-offs do BO5, když vyhraješ. Na všechno máš určitý počet pokusů. Hraješ prostě na 3 výhry nebo na 3 prohry. Yes. To je bullshit. No, jak říkám, ten formát může být pro někoho na první pohled horší, ale měl by být víc fairovej. Je po resetu Slidera. A Slider v tuhle chvíli nemá úplně supporta, ten plát možná nechat spálit v tuhle chvíli. Dvakrát BO1 a pak už BO5. BO3 myslím. No vidíte, prostě je to pro nás, pro všechny trochu, vole, složitý. A si asi interrupnul recall. Nice. Ale tak rychlý neměl, přerušený recall pro něj. Nákup už je mečnut i pro Záju. Byla tam dobře setupnutá vize ze strany týmu Loud, ale Levi instantně běží pro sweeper, víceméně drtivou většinu těch ward, tak byl schopný zkontrolovat. Ale uvidíme. Podle mě je to testovací rok a když ten formát nebude nějak výrazně jako úspěšný tady. OK, chudák Robo. Instantně pálí Robu flash. No a Katy na midlane, ten bude muset tenhle summoner používat taktéž. Nice. Charm a tady to Katy hodně podcenil. Přesně tak. Tohle Viktor, který se vytáhl na lince, že jo, bohužel Katy měl ten push, chtěl zapušovat tu linku, v tomhle ohledu byl greedy, Levi ho nemohl úplně pokrýt, vzhledem k tomu, že zaostává v džungli a tohle je asi úplně nejhorší věc, co se Katy mohla stát, spálil flash, stejně umírá a oba jeho soupeři flash budou mít do té další situace, kroky ještě pomůže zapušovat svému midlanerovi, to je fajn, musíme ale zmínit i ten top lane, kdy teda Robo... Trošku riskoval tím, že tam zůstal, Kiaja byl po nákupu, měl Sheen a ten all-in měl o to děsivější, takže Robo zaplatil svým flashem a bude muset si dále dávat pozor, možná ještě dokonce víc než předtím a to hrál vyloženě pod svojí věží. K
Kaja bude eventuálně problém, ale Laudu se podařilo startovat aspoň přes tu jungle mid dvojku. První drak, ten je stále Kava business. K tomu zatím Laud úplně nesměřovali. Any Kafers na streamu? Ten level 6, první plát padá taky pro Luta. Any Kafu? Kteří mají obrovsky nastakovanou vlnu. Bohužel pro ně tu teď momentálně není krok, aby se třeba pokukoval. Po nějakém diveu, ale ten tlak... Vypadáš nevyspaně, dík ty vole, tebe to taky dneska sluší, Kubíno. Co se na botu děje, tohle může být ale ještě lepší, Levi nemá info, nestojí v tom křivě, až teďka krok už tu je. Robo popuje svůj World Ender, krok získává, level 6, Levi bude stažen a tohle by měl být další garantovaný kill. Tvoje chudák Levi, ten se na to lolko tak těšil dneska. Výborně se k němu připojuje, ať už... Neříkej mi, že krok dneska outklásne Levi. Veme jeden plát a musí vzít nohy na ramena, jinak už by tam měl trojici hráčů a tady se Gam absolutně nebaví. Ta práce těch invadů. Co říkáš na tři penty už během playinu? No, že já mám v saskách, vole, v crystal ball, že bude ten maximální počet pentakillů, takže mě zatím vychází můj typáč. Druhý kill a krok by měl být mega strong, já úplně nemá, jak by na tohle Heráda ve 2v1 situaci odpovídal. Levi už je zpátky na mapě, ale nemá svůj level 6. A proto tenhle objektiv bude takhle pouštět. Loud začínají lépe na mapě, opravdu, když se podíváme na to, co se daří. Co divím, že Levi nikdy neodešel z Gigabyte Marines, přitom býval jeden z nejlepších junglerů celých Worlds. Co? Hrál v NALCS? Je ten hráč, co je schopný diktovat tempo téhle hry. Rok potom, co se poprvé ukázal na světový stage, tak hrál v Americe. Dal si zhromadu kafe, dal jsem si všechnu kávu, Štěpánko. A Levi spálil svůj. Teď si úplně 100% nejsem jistý. Hala, on hrál v Americe, kde jako upřímně působil jako docela, ne, nechci říct úplně průměrný jungler, ale prostě hrál v 100 Thieves a nějak extra moc tam nezářil, prostě byl jako OK, byl decentní. Zase obrovská vlna Slidera a Palet kompletně koncidují jakýkoliv tlak na té lince, vůbec se nesnaží. Pak hrál v JDG, že jo, a pak se vrátil do Gigabyte Marines, kde už je 4 roky. A takový příběh prostě týpka, který mu se otevřely dveře z toho Vietnamu, tak vyrazil do světa. Zjistil, že tam zas taková superhvězda ve světě není. A tak se vrátil do domácí organizace, kde mu je fajn, protože může zůstat s rodinou ve Vietnamu. A ona další z věcí je, co jsem teda jako četl a co jsem mluvil s lidma. Takže ta kultura a i třeba jako vietnamská je jako odlišná v tomhletom od třeba spousty jiných jako asijských zemí a že ti hráči ani moc nechtějí, i když mají jako příležitost, tak moc jako nechtějí z domu pryč. Že vlastně jako se nechtějí vzdát jako prostředí své rodiny a okolí a jako svýho domova. Takže a z toho, co se vlastně říkalo, tak von Levi ani nebyl spokojený se svojí kariérou kvůli tomu, že prostě nechce. Ten Owns dneska hraje skvěle teda. What? Huge. No, to ještě budou zkoušet. Jo, takže hodně se řešilo i to, že Levi prostě nechtěl hrát v zahraničí, i když měl třeba příležitost, protože prostě nebyl šťastný mimo domov. Ty vole! Holy moly! Tak tohle je jiná série, než když jsme to sledovali poprvé. Je vidět, že se fakt rozehráli. Hrozně dobře, ale najednou je tam Viktor, který má 2 killy. Jo, Neunc narotoval, ale Katy i Kiai a oba použili svoje teleporty, aby podpořili tu akcičku, co se dělá v džungli a nakonec to byl krok, který přeci jenom šel příliš hluboko a trade jeden za jednoho. Vzhledem k tomu, jaký byl rozdíl na itemy, není úplně ideální. Bonus pro Loud samozřejmě top lane, kdy Robo získal výhodu jedné vlny a jednou plátu, toho dostane nejspíš zpátky do toho matchupu a udělá z něho toho obávaného otrokse tak, jak ho známe. Zhrál na Kiaju, protože Kiaju nic nemusel použít. Má stále nákup. Bacha, ta vlna je ale poměrně velká. Robo je pozadu i na ten teleport timing, takže musí chvíli počkat, jestli se chce vracet na linku přes tenhle summoner spell, to by samozřejmě
mohlo vyústit nějaký problém, nejspíš to bude nějaká porce spálených CS-ek a tím to skončí. Rok ale znovu agresivně na invade Liquify level. Hele, a dokončený svůj item. Byla tady otázka, nevíš proč SOFM skončil. Pamatujete si SOFM? Toho Rengar hráče, který hrál s Huanfungem na World a tak. Myslím, že hrál s Huanfungem, že jo? Nepletu si to. Hrál v LNG předtím a... Tisícovka ve výhodě, nějakých 1500, to zatím není úplná tragédie pro vietnamský celek. Další pláty padají, Kaja... Tak a on neskončil, by the way, on hrál v Číně ještě i předtím. Ty vole, Xante! 4700 životů, 321 armor, 209 rezistencí, vole, chodí přes zdi. Nepoužívá ho. Cooldown na knockup, jedna vteřina. Na stejném místě, tentokrát to bylo bez flashů, ale ono je vlastně jedno. No tak SOFM neskončil, že jo? On hrál předtím ještě v Číně a tak dále, akorát o něm teďka není vědět. Ale je tady zajímavá informace. Je to 4 dny zpátky, co jako takzvaný mentor coach, to znamená jako prostě se přidal, aby pomohl k týmu Wales, a mají s nima dohodu do konce světového šampionátu. To znamená tím, že Wales se nějakým způsobem asi jako podařilo najít nějakou posilu, tak možná teď o to líp hrajou. Takže hráč s výraznýma zkušenostma z mezinárodní pro gaming scény a z Worlds. Je chyba. No, je tam ještě tak teďka pomáhá týmu Wales. Ještě tady byla otázka na prize pool. A jak to, že jsem koukal na prize pool, pár let zpátky mělo první místo třeba 2,5 milionu dolarů a pak se to snižuje, letos máme nějakých 400 tisíc. A protože teprve běží první týden. A samozřejmě ten prize pool roste s každou... A roste s každou odehranou hrou s každým dnem, protože prize pool děláte vy, hráči. Je nějaký základní prize pool, který je 1,2 milionu, něco takového, který tam dává automaticky Riot. A potom vlastně 25% z nákupů všech ikonek, skinů, worlds a tady těchto věcí jde do prize poolu. To znamená, ten prize pool roste postupem času, taky podle toho, jak se zrovna ta komunita baví, jak se jim skiny líbí a tady tyhle ty věci. Jo, proto ten prize pool mohl být někdy větší, anebo naopak zase výrazně menší. Protože už od nějaký 6. 7. sezóny to funguje takhle. Až moc, Slader a Palet nepřišli hrát tu botlane. Za mě to trošku problematický. Jo, i battle passy tam jsou. Můžeš hrát opatrně, můžeš takhle trošku koncidovat, ale... Možná ne tolik, protože tohle je, že jo, další věž, skoro plný plát. Největší prize pool byl v roce 2018, koukám. Jeden kill, který získali dive na roba, ten se úplně nebaví, ale v tuhle chvíli vypadá, že se dostane out a to je velmi dobrá zpráva, no pak Jaja. 6,5 milionu dolarů. To je hrozně moc peněz. Dobrý vytažení od Kiai, Krok to ještě zkouší obtancovat. Ty vole, ten Krok dneska hraje fakt docela fajn, ale. Najednou je to Slader, který si odnáší první kill. Tynou se nemá jak připojit CEO. Je problém, jak Raut je chyce na Levi. Si jde pro čistku Laut. Tady šli až moc hluboko a ztrácí půdu pod nohama. Tynou zvládne sice utýst, ale Katy na to... Ztrácí půdu pod nohama. To vole, dobrý obrat. Wow, tohle se hodně zvrtlo. To bych nedal takhle po ránu, takový inteligentní obraty. Ze strany týmu Laut. Je tam trochu pokrok. Je to tak. A Gaming Sports, místo toho, aby ztratili hráče a ztratili věž, získávají 3 killy a nepřišli o vůbec nikoho. Krok to zahrál správně, zahrál to velmi pěkně, ale už v hodně špatné situaci. Tady ten kopanek. Sorry bráško, prostě Xante, vole. Skoro to vyšlo. Kdybys nevěděl, tak Xante má 4700 životů, 329 armor, 201 magic resist, je nezastavitelný, má štít, chodí přes zdi, má knockup, cooldown je jenom 1 vteřina a stojí 15 many.
Vojto, díky moc za subscribe. Užívej Worlds, kamaráde. Jsou takový svátky vánoční pro League of Legends hráče. Já teď vyskakuje dopředu, fantastický Q3 rovnou chytá Kroka. Krok má ale ten Godrinker, Lee Sin pořád něco dohýluje, ale ne v tuhle chvíli. Palet jde do velmi dobrého flashe, Katy je ve flanku a zóní rovnou dvojici hráčů. Kam ten Viktor funguje, sleduj ten DPS v těch fightech oproti Jahry. Ten Viktor funguje tady prostě. On skoro on předemižoval tu Kaizu. A to tam doběhl později. Největší poškození ve fightu, ale taktéž i rovnou 2 kill. No, bylo teďka vidět, že na Feedenek Sante je silnější než... Mě celkem zaráží tak velký rozdíl v price poolu mezi Dotou a LoLkem. LoLkom přijde daleko hranější. Tak počkej, to je něco jiného, to je marketing, jako od Doty jenom, že jo. Jako kdyby v Dotě nejsou žádný prachy oproti LoLku. To vůbec nemůžeš srovnávat. Zápeček je víc než v pohodě, robot 2 killy naspátek, ale je to hrozně málo, vzhledem k tomu, jak ta situace dopadla, ani ten objektiv nešel pro Team Loud. No to má jeden velký turnaj za rok, ze kterého víceméně žijou hráči. No to úplně ne, z toho žije vlastně jenom úplně absolutní vrchol toho e-sportu, žijou v Dotě, v kompetitivu. Ale vlastně, jakoby Dota buffruje a ten marketing má postavený na tom, že vlastně ano, jako co nejvíc zdrojů, téměř jako doby všechny, jsou naházený do toho jejich Worlds, že jo, do TI. A zatímco v League of Legends i ty smlouvy jsou postavený tak, že ti hráči nemají moc peněz, i kdyby vyhráli. Ti hráči, když vyhrají Worlds, tak z toho price poolu nedostanou tolik. Hrávající botlenku měli. V tuhle chvíli je 1-1, ale máme 19. minutu, což nějaká soula, tak v tuhle chvíli připadá až za dobrých 15 minut. Jak to, že v Dotě nejsou prachy? 9 z 10 nejlíp placených e-sport hráčů jsou z Doty. To je nesmysl. Kde jsi to četl? SOS plus. Když víš, že Slider a Palet se nemůžou úplně připojovat. Můžeš ale dělat invade a Loud se rozhodli dělat to. Já myslím, že mám docela přehled, protože se s hráčem obavím poměrně dost. Mám náhled do backgroundu v tomhletom. Vem plus minus, jaký jsou výplaty, jakých hráčů, v jakých hrách a můžu ti říct, že nikdo nemá takový výplaty, jako mají lolkaři. Jako když se dostanou na tu úroveň. To jsou a e-sport výdělky z turnajů, to nejsou platy, to co jste poslali teďka. To jsou e-sport výdělky, které jsou počítané z price poolu z turnajů. Tak pak ano, logicky, když hrajou turnaj, který je price poolovej, tak to ví, ale tam nejsou započítané výplaty těch hráčů. Kromě toho, to, co jste poslali, tak počítá ten price pool a nezná to a detaily té smlouvy. To znamená, že ani neví, jaký reálný podíl ten hráč z toho price poolu má, protože to není tak, že když je price pool 10 milionů dolarů, tak ti hráči, když vyhrajou, tak dostanou 10 milionů dolarů. Jo, vždycky část toho si bere tým. A zpravidla to funguje tak, že čím větší máš plat, tím víc peněz si vezme tým, když něco vyhraješ. Vlastně pro Loud nedali získávat informace. Ty pošle Robovi jeden laser. Já mu otevřou mid lane a můžou hrát... Faker až 83. z price poolu. No protože League of Legends nemá velký price pool, že jo? Jediný turnaj, který má aspoň nějaký decentní price pool, jsou Worlds. Ale ti hráči prostě berou... Jako, zatímco prostě v Dotě musíš být top celého světa, abys měl nějaký solidní plat a hrál turnaje o spoustu peněz, tak v League of Legends ti prostě stačí hrát lokální ligu a být v ní dobrý a už můžeš vydělávat prostě tisíce euro. A nemusíš být ani jako nějak extra mezinárodně úspěšný hráč. Což je obrovský rozdíl, protože tím podporuješ ty grassroots a tu jakoby ekonomiku toho e-sportu od spodu. Protože i hráči, který nepatří k absolutní špičce světa, tak si tím můžou vydělávat a můžou na sobě pracovat a zlepšovat se. Proto je v League of Legends daleko víc peněz, že? Prostě kdyby se chtěl vydělávat jako Dota pro player, tak musíš být opravdu kurevsky dobrý, jako strašně dobrý. Musíš patřit prostě ke špičce, abys opravdu měl jako peníze z té hry. V League of Legends
nemusíš být až tak extrémně dobrý. Na druhou stranu těch hráčů, kteří hrajou LoLko, je víc, tím pádem je větší konkurence, v tom zase může vzrůstat obtížnost, rozumíš? Nemyslím si, že GAM teď můžou úplně nějak forsnout toho barona, pořád ti chybí druhý item na... V Česku je to jak s platy hráčů. Já bych se nerad do tohohle pouštěl, nerad bych tady ty věci vykládal, myslím si, že je to určitě lepší, než to bylo předtím, a někteří hráči a v některých týmech tady mají vlastně velmi solidní podmínky, ale a teď trochu straglujou všichni, protože a teď přicházíme do fáze, kdy těch peněz tady partnerských moc není pro ty organizace a je to pro ně hrozně těžký ufinancovat, takže teď podle mě přijde v období, kdy to zase bude horší. Suba Entropic mají jenom profesionální smlouvy, ne, všechny týmy skoro mají smlouvy už. Skoro všichni hráči v Hitpoint Master jsou placení. Jsou to spíš výjimky, ti, kteří nejsou, podle mě. Ten má dva itemy, krok s velkým kickem, Katy ale výborně sidestepuje. Ten poslední tík poškození, ty nousto zkouší, ale je tam stoupočka od Katy. Ty vole, jak tam prorval to Kvído. Jako já fandím Brazílii, nebudu vám lhát, takže tohle mi zase tak radost nedělá, ale je to vyrovnaný jak svině. Podle mě je tady jenom Xantarif. Že se tím ti hráči živí, já si myslím, že jo. Vím, že jo. Někteří hráči se musí trochu uskromnit a pak třeba jako... k tomu dělají ještě třeba něco, většinou něco online. Tahle malá záležitost, kdyby Katy nebyl kopnutý a zůstal v tom Everfrostu, tak umře. 100% umře a Tynoun získá... Ale dejme tomu třeba, že v Česku, když seš v top... v top 3-4 týmu, tak... tak už bys měl být schopnej se tím živit, pokud jsi vyjednal dobrý podmínky, nebo jako normální podmínky. Tak když seš v top 3 týmu v Česku, tak už... tak už bys měl být schopný se tím živit. Hlavně i ty expy, Robo bude mít level 14, já už je na 15, Krok bude mít level 12, Divaj se blíží k levelu 14. Na mid lane je to 3/4 a už... Což ne všichni takhle mají, teda abych podotknul. Ale mělo by to tak být, vzhledem k tomu, jak je ta platová křivka nastavená. Říkám, teď se to bude trochu měnit, hůř pro hráče. Je velmi nebezpečný. Ale to vyčkává vteřina do jeho ultimátky. O, hlavně vidí Tynouse, tohle Tynousovi nevyšlo a jako... Ty vole! Neviděl Rakana. Nechte toho! Přestaňte intit, já vám fandím. Co robíš? No to je hotovo tohle. Krok nemá dostatek poškození a tohle demolice. GAM se pouští dopředu. To a ten Viktor zafungoval fakt skvěle tuhle hru. Ty front-to-back fighty s tím Xantem, oni nemají moc jak jinak jako to hrát, ty fighty. Loud, tady byl ten Viktor fakt smart. Tohle bylo dobrý. Tohle byl dobrý pick. Dál už asi ne, možná tier 2 na topu ještě může padnout jako bonus. Možná i ten inhibitor nechceš brát, ale k tomu, že jsme poměrně... Takže Entropic, Brute, Glor a Unity, no dobře, letos se to trochu zvrtlo. GAM můžou být spokojení s tím, jak se jim ta hra vyvíjí. Zase ten základ toho, jak GAM můžou hrát, je, že scalujou, že nemají kam spěchat. A tady se ještě jednou musíme podívat na ty Tynouse, který byl screenem úplně někde jinde, než měl být. Nevšiml si palta, prostě uděl. Já jako dalo se vyhnout tomu palaťákovi, no. Se s Pridrašem jako ta myšlenka. Je a skvělý přerušení na ten kop od Kroka. A je pravda. Ale myslím si, že i tak by to Loud úplně nemohli hrát, že ten damage v tuhle chvíli už úplně na jejich straně není. GAM si nabídli 2 minuty zpátky draka. 3 itemy na všech hráčích. Že máš i tuhle pojistku a ty itemy tam dále a dále padají. Jenom jsi nebyl schopný udělat vůbec nic, dostal ten CC lock. Jakmile ignoroval paleta, jo, takový trest za ignoraci. Tohle supporta.
Denise si říkal v rozhovoru, že ve světavách, že bere průměrný český plat. Ahoj kamarád, dobré ráno tobě i všem ostatním. To si myslím, že není tak jednoznačný. A Lukin Mášku, díky moc za 6 měsíců. Děkuju velmi pěkně. A tak je rozdíl třeba v tom, že kluci, kteří hrajou LEC, tak jsou zaměstnanci všichni. Nemůžou být externisti, víš? Zatímco hráči, kteří hrajou třeba v IRL v Česku a tak, tak si myslím, že většina z nich jsou externisti. Což je pro ně jako by finančně výhodnější, ale úplně to nereflektuje ten český plat, že jo, který je uváděný v hrubé mzdě. Obrovská a činí rozdíl. Což je ústý, protože kluci, kteří hrajou žijou v LECčku, tak tím pádem vlastně platí v Německu daně, které jsou, v jejich případě je to 40%. To znamená, oni mají smlouvu třeba na, no, to je jedno, prostě mají smlouvu na spoustu peněz, někteří, a 40% těch peněz rovnou nechají v Německu. Ale zase se na ně vztahují zaměstnanecký německý zákony, které jsou jedny z nejlepších jako na světě. Takže kluci tam hrajou chvilku a už mají nárok na německý důchod. A nemůžou je z toho týmu v podstatě vyhodit, že jo? Protože v Německu prostě nemůžeš vyhodit zaměstnance, to není jako... Tam to není prdel. Trošku víc tenky čempiona než Nautila. Když se podíváme, tak i Levi vlastně tady hraje pro nějakou utilitu, hraje pro tu Kaisu, hraje pro silného Viktora. To není jenom poškození, který může sám poskytnout, ale i ta utilita. Najednou Laut třeba nebudou mít ani tolik poškození, palec fantastickou otvíračkou. And Silence nakonec Routovi pálí Featherstone i Ghost. Ultimátku tam byl pořád schopný hledat, ale momentálně. Tak jsou Laut zase pod velkým tlakem. A Raut to má za jeden summoner a svoji bezpečnou ultimátku. Robo tam taky portil, ale ty Battle Summoner spely jsou v tuhle chvíli... Karzy jednou líknul na streamu, že ve Vitality... Hlavně Katy flashoval, to je... Vydělával milion euro ročně. On může být nebezpečný i bez toho, může být... A jak to líknul? To mě teda zajímalo, jak tohle sakra mohl líknout. Ale jakoby... Já ti nebudu říkat, jestli je to pravda nebo není. Protože já nejsem líkr. Jediný, co ti řeknu, je, že ano, taková částka by mohla být eventuálně odpovídající. Úplně se a proč ne? Jo, zábava. Kesante na 3,5 itemek, ono to nakonec vyjde, Robo musí... Ale jak říkám, odečti si rovnou 40%, a protože je zaměstnanecká smlouva a daně v Německu. Se tu stál tuhle hru a to je ten Friedrak. Víceméně... Jsou to chyby na straně Laudu a ten top lane, který se hodně takhle urval. Už by někdo měl ale z týmu GAM za mě rotovat. Je tam palet. A palet stačí, jako sleduj palet a on jenom kupuje informace, to je celý, co tady potřebuje. Investigativní novinář Palet je na misi a hlásí, že Laut se o nic nepokusili a zbytek týmu GAM mezi tím vzal toho draka, takže taková pojistka. Víš, že jste král? Máš teda volit Kojaku. Už se to blíží. Kojaku, díky moc za 11 měsíců. Moc krát díky. Teď GAM s pozicí kolem barona Nášora vyčistit vizi na řece. No a samozřejmě je potřeba si uvědomit, že... A že to jako nebyl, to není největší plat, který v LEC lidi mají, že jo. Jsou hráči, který mají klidně dvakrát, třikrát větší. Tam není ten flash, ale máš pořád Zoniu, máš pořád Rakana. Stobočka i pro Slaydra. Někteří a třeba čtyřikrát. Tohle už nám palet jednou ukázal a jednou to vyšlo. Tam můžou hrát opatrně. Přesně tak. Ono je to teďka na obě strany, že můžeš počkat opatrně, na čtvrtý vlastně... item na mid i na Markstona. Právě, můžeš, zároveň jsi hodně silnej pořád. Kdo má nejvyšší výplatu, nechci číslo, ale kolik má jaký hráč, tak to je nějak těžký si odhadnout, ne? To nevyhraješ v životě! 4700 životů, ty vole! 320, vole, 9 armor. Chodí přes zdi, cooldown 1 vteřina, vole, nevyhraješ nikdy.
Prostě zabanujte toho Xanteho už, ty vole. Přestává to být prdel, tyhle Worlds. Už mě to nebaví, opravdu. A každý Pepík, vole, to teď pikuje v solo queue, vole, a sebíhá s tím, protože toho čempa neumí. Ten Baron by v tuhle chvíli měl padat jinouc i Rout jsou dost skvější na to, aby zmizeli pod Viktorem a proto si nemůžou dovolit jakýkoliv contest a tenhle fight díky tomu killu možná ještě nevyústí v hru, ale vyústí v ten objektiv, který by potom tu hru měl znamenat a tohle je výborný začátek od Levi, je výborný fear, který posune. Jako se dělí hráči prize money, je to tým od týmu vždycky. Přihrává a Katy, který tam dá ten slam. Je to tým od týmu, ale a zbytek té akce už je trošku greedy, to některý týmy mají třeba klidně jenom 20% ze svýho, z toho price poolu, co vyhrajou. Jiný týmy mají 70. Je hrozně záleží na těch smlouvách, ale většinou to vypadá tak, že ty týmy nemají víc jak polovinu. Jako v nejlepším případě ty hráči dostanou polovinu z toho price poolu. V nejlepším. To tak většinou je. Kdybyste to chtěli hrát, co už ho dá se... Většinou dostávají třeba 20-30% z toho price poolu. To by mohla být asi verze. Otázkou je ale, jestli Loud vůbec budou chtít čekat, jestli se nepokusí ještě o nějaký ten jeden... Je fany, jak strašně lidi zajímají peníze, aby mohli závidět a píčovat. Celý item na midu, tři čtvrtě nebo úplně na botlane. Nikdo nic. Jednou za rok, vole, článek ve Forbesu, kolik vydělávají influenceri, vole. A všichni důchodci. To mají dobře rozložený. Holdová výhoda 9000. Jedna na draky. A to je hodně. To už zavání skoro nehratelnou výhodou. Kiaja je neskutečně silný. Dobrý ten unstoppable, ale Kiaja je ještě vytažen zpátky. Tohle trochu topař Timo Gam přehnala fantasticky. Ty jo, počkej, on umřel, to není možný. Nějaký bug, ne? Že by se ten Owns, vole, konečně probudil, už dopil kafe. Teď tady je Viktorka jebne ultimátku, ty vole. Tak to je strašně hezký, že zabiješ Xanteho a furt tam máš nafíděnou Viktorku, ty vole. A můžou dál chillovat za minutu, tam na ně čeká Inferno Soul, přerotuješ do topu a dál riskovat nebudeš. Přesně tak, a jestli nevěraš takovejhle fight, kde ti Kiaja daruje ten shutdown, tak už nevyhraješ vůbec nic, s tím se prostě musíš smířit. Ale v tuhle chvíli tedy asi myšlenkami už možná v té hře číslo... On šel do fontány, proto umřel. No jako ono to bylo trochu unlucky, že ho to stáhlo, ale jako... Byl tam ten komponent, který byl takhle spálen. Stačilo jenom 5 ultimátek od 5 lidí a fokus na půl hodiny pod věží. A vidíš, Xante nakonec umřel, takže není tak broken, jak si říká. Je dohradej, teamfight je vyřízen, Viktor udělal dost, otázkou je jenom kolik hráčů Loud se zachrání, odpověď bylo skoro všichni, ale jejich věž a inhibitory neměli takový štěstí a teďka máme 15 vteřin do souly a tam Loud budou hrát bez věže, takže... Tvoje vovkaři... No a Levi pokračuje... Vovkaři v nový fázi, ty vole. Na začátku Slayer se může... Zabíjí v 25 lidech, vole, ICCčko. Double kill pro Slaydra, Slaydr pokud... Lolkaři, vole, tady progresujou Xanteho, ty vole. GG's. Takže pentakill číslo 4 možná neuvidíme, ale Gam rozhodně v odvetě jsou úspěšnější než v předchozím zápase, protože tam nevyhrál jediný zápas a teď GG's. Jednu hru od toho, aby si dali rematch v finále. Počkej, on nemá waveu. A Gam to zvládli hodně elegantně, to si ono, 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 on nemá waveu. No tak, teď už je mínus. Hele, jenom jako otazníček, já jsem samozřejmě noob, vole, z Vestovskýho masteru teďka, ale nebylo by prostě lepší, vole, dát teleport, který ten Owns měl, na tu Vardu, která ještě byla pořád v té džungli a vyskočit pro tu waveu a zastavit tu waveu, protože to je přesně to, co první věc, která by napadla mě a první věc, která by jim třeba teď zachránila hru. Chápu, že to je chlastačka spíš. No právě poprvé to není úplně čistě jenom chlastačka, je to koncert a potom jenom chlastačka. Chápeš, jakože... Vždycky, když jsme dělali ty srazy, tak hlavní fokus jako byl na to, aby to prostě jako byla sranda a zábava na místě, což je i teď. Ale tentokrát vlastně jako 90%, 99% té práce okolo toho srazu, tak není, jako, nebo je té práce vlastně daleko víc, protože jako udělat dobrou hudební show z League of Legends je vlastně
asi o dost těžší ještě, než jsme si mysleli, no, jako ty věci, které řešíme teďka po hudební stránce, jako vlastně propojení toho digitálu s tím fyzičným, s tou hudbou, víš, jakože prostě hudba musí sedět k obrazu. A já vám to nechci spoilovat, já vám nic říkat nebudu, ale prostě je to hodně těžký. A zvláště, když jsou hudebníci, kteří celý život dělají hudbu, a my jsme jako hráči, který děláme turnaje, a teď se snažíme propojit ty dva světy a vlastně udržet ten vibe toho, těch stagí a toho, co děláme pro ty turnaje a napojit to na tu hudbu, tak najednou se propojují dva světy, který a nikdo to tady vlastně neumí, takže my jako kdyby děláme něco úplně... No to je jedno, prostě to uvidíte na místě, já vám to, vole, nebudu spoilovat. Nic vám neřeknu, vole, trhněte si, podívejte si na draft, já si jdu pro. Ještě vám hnu kamerou, ty vole, nemám. Cassante was the issue, we got it on the next one. You know what, the Rakan? Gotta get rid of it. Yep. I will also say Nautilus death fund went way up that game. 7 yep. deaths, I believe it was, 4 saves at the end of that. And understandably, not wanting to do that again. Yeah, I think the struggle right now that I'm having with the way this draft's playing out is you have secured the Vision Stickral. Master volit nebudu. High impact champion, and I think in general I prefer the Zaya than the Zaya Kai'Sa matchup. If you want to make the game about bottling, which I think both sides have been pretty content to do. That said, Rout with a more mobile champion, a champion that can protect itself, I would argue even better than Zaya in a lot of situations with that extra mobility, with the invisibility and a cleanse. Maybe he can take over this game. Yeah, I think Zaya also slightly better lane phase, but if Rout's read is, I win both sides of this matchup, I think I'm better than this guy in lane, and I feel like the Kai'Sa, like you said, is maybe covering for some of Slater's late game playmaking. It was what Slater also popped off on in his series yesterday. Maybe this is a takeaway as well, saying, okay, this was annoying. So this time around, you know, they have just straight up stolen the bot lane of GAM from last game, saying we're going to pilot this better. The only difference is Palette going to be on the Rell most likely, though of course it could flex still technically to jungle. Well, yeah, I think not necessarily. I mean, obviously Levi. Jinak chlapci, ve 14:30 by nám měl přijet kamion Big Shocku. Tak je všechny načnu a budu vám sem posílat vršky a musíme to naházet přes různý účty, jak to není sus. Starmíku, díky moc za 2 měsíce. Bude z toho srazu nějaký záznam Aftermovie pro lidi, co nemůžou přijít? Aftermovie bude určitě, záznam asi nebude. Riot mě požádal, abych to streamoval, ale bohužel to není možný. Nebo jako možný to je, ale nemáme na to prachy. Jsem upřímnej. Je to hrozně drahý. Jako udělat kvalitní přenos a kvalitní záznam těch věcí a se synchronizací a prostě v prostředí, který je tmavý, je to drahý a já jsem rád, že ten koncert vůbec můžeme udělat a tohle už jsou prostě další tásky, takže bohužel tentokrát toho pro vás, co se nezúčastní, nevznikne asi moc, ale udělám maximum v našem rozpočtu, co půjde, aby jsme zvládli aspoň něco udělat z toho. Tak, máte sázky v chatu a jdeme teda na draft se podívat. A Zaya s Kai'Sou exchange takzvaný asi nikoho nepřekvapí. Jediný, čeho se snažíš dosáhnout v těchto kombinacích, je, aby soupeř neměl v oboje v kombinaci s Rakanem. To znamená, ty nechceš, aby měl Zaya Rakan, protože to je prostě silný kombo. A tak zpravidla, když vezmeš prioritizovanýho supporta, jako je Rakan, tak už vlastně víš, že soupeř půjde pro Zayu a ty tím pádem získáš Kai'Su. Proto nemuseli Loud firstpickovat Kai'Su, protože firstpickem Rakana, tak si zajistili to, že tu Kai'Su dostanou. A v tradu za Rell byla otázka, která botlane je vlastně silnější. Já se přiznám, že bych možná raději měl Zayu z Rell, než Kai'Su s Rakanem, protože ta dvojka je neuvěřitelně silná, má hrozně moc damage. A co se týče ostatních picků, tak tam asi taky není nějaký extra překvápko, mimo toho Olafa, které je teda tady jako docela fungující, ale je to blind pick, protože pokud je to Wukong v jungle, což předpokládám, že by měl být pro Levi, a dobrý ráno, Aldo, dobrý ráno, tak vlastně
jako Robo nemá nejmenší tušení, do čeho bude hrát, ale pro Roba je Olaf neskutečný komfort. A navíc se dá předpokládat, že tam půjde spíš nějaká klasická frontline, než nějaký experimentální picky. A tím, že je statický marksman, který nemá úskok, a statický midlaner, tak automaticky je Jarvan OP. Přijde zítra o pivo, tak to vstanu. Já si myslím, že to nedáš. ale budu ti držet palce, asi možná natáhnu budíka jenom proto, abych se podíval, jestli jsi vstal. Hele, tady je ten Gnar, který je dobrý do Olafa. Není to tak, že by ho Gnar nějak jako zabíjel, ty Olafa v podstatě nezabiješ s ničím, co není nějaký range. Ale jako seš relativně v bezpečí. A Olaf musí hrát Approach Velocity a musí hrát Ghost na lince proti Gnárovi v podstatě vždycky, protože když se rozjede 2v2, jak oni ho ukejtí. Ale ono to hraješ standardně skoro do všech matchup. Takže to mě jako nepřekvapilo. A jak říkám, Jarvan OP tady. Jarvan strašně dobrý, protože máš dva statický cíle, který ultíš. A vlastně za Jarvana to vypadá tak, že když někdo má flash a je to třeba Syndra, tak normálně jdeš na mid, hodíš kombo, dáš účko, ona flashne, ty si uděláš timer na ten flash a samozřejmě cooldown na tvoje účko je výrazně menší než na flash. Takže tohle vlastně děláš vždycky, furt dokola, ultíš a jenom si hlídáš, kdo má flash a kdo nemá a chytáš ty cíle, aby tím ty flashe forsuješ, anebo je potom zabíš. A Jarvan není vždycky úplně dobrý blind pick, protože když hraješ do něčeho jako je Ezreal, tak tahle strategie nefunguje. Když hraješ do něčeho jako je Ahri, tak tahle strategie nefunguje, protože jenom traduješ účka a Jarvan pozbývá tak trochu svýho účelu, jo? Tudíž je dobrý si počkat, když víš, že prostě traduješ Kaizu za Záju, tak víš, že budeš mít ty mobilního marksmana, oni vlastně i mobilního. Zája samozřejmě má možnost ultit, jako odpověď na Jarvan a Catalysm, ale vzhledem k tomu, jak obrovská value je pro Kaizu, protože to není jenom defenzivní spell, to je i útočný spell, vzhledem k tomu, jak vyhodí ty pírka, tak se to prostě nevyplatí. Takže ty, když vidíš Jarvana a musíš ultit, tak už je to špatně. A kromě toho, jakmile ti to účko skončí, jak z té můžeš dostat ten katalizm. Není to BM na kroka. Aspoň jednou zavrl, tohle musíme dostat, že? No ale není to BM na kroka, který si minule nenakoupil. Myslím si, že není. Au. Katy nenakoupil item. Měl být vypingován. Aj, zpátky do báze, jo, už to přijde a... Nějaký tip na restauraci v Brně. A co pak bys rád jedl? Jako nejlepší restauraci, kde nejlíp vaří? Jestli myslíš to, tak je to určitě Element Bar v Brně. Podařilo najít ten prvotní nákup. Loud hodně vytáhli viz. Do nepřátelské jungle Robo ještě dokonce... Víš, že jste král? Bronzáku, díky moc za 16. Volit nebudu. Kdyby náhodou se tady s Olafem někdo chtěl potkat, tak ho Robo může vyběhnout. Vinous už taktéž aktivně do té vlny. Ty zapušoval co nejdřív. No a oba jungleři tentokrát pro změnu budou... Nejlepší papání, ale nepříliš noble. Element Bar není noble, jenom je docela drahý. To info o něco lepší. Jaja vyčkává. Takže musíš upřesnit spíš, co hledáš. A teď už je i Robo. Na už je zase mám nohy odhoven. Matchup, který opravdu... Zase nejspíš bude ovlivňovat vývoj této hry a Team Loud doufají, že jinak než v té hře minulé. Botlane tam pořád bys to chtěl držet tak, jak to bylo. Je, v prvním tradu se vyhne té sekirce. Ajoj, spacing, bude mu končit Varda v tom keříčku. Smůla, ještě mohl tradovat dál, ale bez té Vardy už to nepůjde. Jo, odjedu vám s webkou, sorry. Hodně slušně dohýle na botu. Omlouvám se. Úplně to sem, jak minulou hru je jedno, jaký šampiony budou napikovaní. Tohle prostě bude lika, kterou budou Slider s Paletem koncidovat tak, aby tam... A ještě vám zapnu kamery. Neudělali nějaký upsí. Teda kamery, zaplý máme. Jo, vlajky, ty už taky zaplý jsou, super. Tak já nemusím vůbec nic dělat, oni netradujou strany. Hlavně ale Blue Side a berou Blue Side i pro hře. Krok hraje teda hodně agresivně. Krok do enemy jungle. Krok bude spěchat s tím redkem, tak by měl, ale jak říkáš, vzhledem k těm linkám a vzhledem k tomu, že Levi'ovi chybí flash, tak Krok bude úspěšnější a krade red buff. Lepší draft. A
Něco podobného se stalo. Nedá se jednoznačně říct a více mi líbí draft Cloudu, protože Jarvan a myslím si, že Jarvan je tady hodně dobrý, myslím si, že Talia není zdaleka tak dobrá tady, jako by mohla být v jiných hrách, ale svoji efektivitu si najde vždycky, že Talia je prostě dobrý champion teďka. Tohle je v pořádku, tohle by měl být kill. Nice, hodně clean, hodně clean. Všimněte si, tohle třeba věc, kterou jako ne tak často vidíte v solo queue, zvláště na nižší melu, že ty vlastně kolikrát s tím Jarvanem chceš prostě, když víš, že ten týpek je vytažený, tak ho flashnout s tím redbuffem, dát mu slow z dvojitýho Včka a midlit ho, dokud neflashne. A jakmile flashne, tak potom samozřejmě můžeš dát to kombo. Ale ne vždycky je cesta vlíst z keře a trefit kombo za Jarvana, protože pak jenom prostě traduješ flashe. Zase tolik bude s Jarvanem pořád dělat hodně práce. Přijede mi rodinka, chtěl se mi někam vzít, jsem student, takže cena výkon. Si chceš hezký místo, který tě úplně nestáhne z kůže, kde budou mít nějaký zajímavý jídlo, má to nějaký příběh, tak doporučuji v centru, jmenuje se to Jean Paul. Dělají špagety. To špagetárna. A je to hezký místo, jakože budou se tam cítit dobře. Není to zas tak šíleně drahé, je to podle mě úplně jako vlastně normální už dneska. A míchají tam špagety v takovém tom obrovském, přímo jako vyřezaném sejru. Tak tam hodí ty horký špagety a rovnou to v tom motaj. Vás teda volit nebudu. Dobré ráno, mistře, jak se daří? Veržione, díky moc za 29. Solo lane room, především mid lane rovi a možná to úplně nakonec Loud nevyhodnotili jako správnou variantu. Vzhledem k tomu, že bot lane stále je napušovaný, pořád máš tlak, tam se nic nezmění. Restaurace v Brně na první rande. Chlapci, ty vole, hrajeme tady lolku, přestaňte se mě ptát, jak vám můžu pomoct se souloží. A nebo aspoň buďte konkrétnější a ne myslím v rámci vašeho partnera, ale myslím, jako tak musíte říct, jako co hledáte, jakou kuchyni nebo jakou cenu, jo, to prostě podniku je spoustu a vám moc rád poradím, protože a ty hospody vám docela prolezlý, ale musíte mi říct, jako jaký máte rozpočet, nebo prostě kolik za to chcete utratit, nebo jakou kuchyni chcete. Vy, že jste král, vás teda volit nebudu. Petr mě vzal na první rande do odporný hospody. Fakt? Asi jo, no. To zní jako já. Pušovat na botlane, budeš dodat reset. A hra poměrně stabilizovaná. Po tom začátku Kyajanam ale úplně neutíká. Bude mít teleport zpátky na linku, což Robo v žádném případě říct nemůže. No a tady ještě jednou ten gank plus roam od Ciosa. Čím víc to sleduju, tak tím víc se divím, že tohle katy... To bylo někde na cestě z Tribunálu do Digitoru. Já vím, já jsem tě vzal do Havrana. Byla hrozná díra. Bylo super, tam jsi mohl dát třeba půl litr piva a věděl jsi, že budeš mít týden průjem. A bylo to jediný, co měl otevřený do 6 do rána. Podle mě to týpek měl nelegální, že jo? Tam se kouřili cigára vevnitř předtím a i potom, co byl protikuřácký zákon. Tam to vůbec nikdo neřešil, on se zastavil čas. A myslím, že ta hospoda nebyla ani legální, jako upřímně. Palet hrají velmi defenzivně, skoro celou tu lane phase. Teď Palet dobře vyskakuje, ještě bude mít svůj flash. Ruth přichází od Sladera. No a Tynous bude muset čelit ještě Levi'ovi. Škoda pro Loud, tohle byl kill, kdyby Sios trefil to svojí dvojité Včko, tak bude to CC lock. A nebo je to flash insta, který by potom krok mohl následovat na tu správnou stranu. Tohle je nepříjemný pro Roba, protože Kyaja může portit. A ještě nebyl v bázi a už teď docela ničivě vyhrává trady proti nákupu. To tak, Robo si koupil právě ty Arbor bodky na to, aby zvládal ten matchup o něco lépe. Robo to... No, rundown! Rundown! A to je dobrý, to je go za flash, jo. Neměl staty z toho nákupu, takže tady by... Trefíš Kvído, máš dvojkovou botu, víš, že jsi rychlejší, máš approach velocity a jdeš si proto. Ale jako, on to trochu vygrídil tady. Kyaja. Takže si může teďka backnout a Kyaja ten na své straně po nákupu bude portit zpátky na linku, ale nezíská z toho úplně nějak moc, takže malý věci, ale... Který jdou na stranu Loud. Ale jsou to tři malé věci na třech linkách. A hlavně nejsou to malé věci na druhé straně. Právě. Reálně nikde. Gam úplně neutíkají nebo nezískávají si výhody. Jenom ten Herald už má, to je něco.
Proč mi přijde, že Dalia prostě nemá damage? Když je Rauják, mi to tak taky připadá. A pak když hraje kdokoliv jiný na streamu, tak to vypadá broken, tak já nevím. OK. To je mega gnár. To je level 8 mega gnár. Ten vás určitě nezabije, co by se tak mohlo stát. Pro sebe získají Raut. Raut má oba své summonery, má když tak ultimátku. Rigam vůbec nestíhají. Hezky to udělal teďka. Raut, který se vyhnul tomu engage, už mu tam spěchá i Sios, takže by měl být celkem v pohodě a Kiaja bez flashe. Měli jsme první rande s přítelkyní v KFC, tak na tom nejsem nejhůř, díky Petře. No, tak to teda na tom nejhůř seš. Nebo daj prvně, protože krok má. Já jsem jí vzal aspoň do nějakého pajzlu, který je v něčem zajímavý, vole. Ty jsi prostě vzal na místo, kde prodávají smažený kuře, po kterým budeš mít průjem. I mean, come on. Nejsem si úplně jistý, jestli nebyla lepší varianta zkusit ultnout toho nára na konci a dostat se pryč přes tu ultimátku. No samozřejmě. Čímž neříkám, že KFC je špatný, já to mám rád, jo. Ale nic to nemění na tom, pánové, že se potom prostě posereš. To víme všichni. A já nevím, jaký s něho plány na večer, ale říct svýho partnera na místo, po kterým se posede, mi nezní jako úplně, ty vole, že jdeš tím správným směrem v rámci prvního společného večera. Chyba taky v tom, že Robo netankoval tu věž jako první, což si úplně nejsem jistý, jak se mohlo stát, vzhledem k tomu, že stačí, aby Robo dal basic attack, ale předpokládám, že chtěl začít sekirkou, ta sekirka nebyla trefená v tu chvíli, už tam nalítával krok, který začal tankovat tu věž a právě proto on dostal to aggro, neměl možnost jít out, protože flash použil směrem dopředu, zatímco Robo by ten flash pryč z té situace měl, takže zase malý věci, který se můžou eventuálně nakupit. Stále ale Loud hrajou velmi, velmi dobrou hru. No, máš tam ty tři v tuhle chvíli prioritní linky na botlane. Slader zvládá přefarmovat Rauta v tuhle chvíli. OK, zajímavý DM-ko na 20% kanona. Se tam podařilo získat další H3 Abad zbývku a díky moc. Jeden saptové ITNAMEC 1215. Dává mu za dobrou polovinu životu. Nebo samozřejmě už má vampirik, takže něco málo dohýluje nazpět a může kdykoliv hrozit all-inem. Ragnarok popnout Robo do konce. Ty vole, dobrý doč. A Kiaja tady obehrával. A tak to je velká bouračka. Tohle Loud hodně zvrtali a z tohle bude Kiaja. V sedmém nebi. Loud. Ty vole, to plane hoří. To plane hoří, ty vole. Dej Volkre, přines hasičák, vole. Přines hasičák, to je v prdeli. To je, ježiš, to je hluboko v prdeli tohleto. Chyba, která Loud může stát hru. Může je stát série a tím i jejich angažma. Na světovém šampionátu. Co to je za nápad divovat Mega Gnara z J4 ult? Jako ono by to vyšlo, no, kdyby Robo trefil tu sekeru, že jo? Prostě v moment, kdy... Jako tohle bylo tady bylo všechno v pořádku, to, že se Krok jako tradenul, tak prostě OK, whatever. Může bejt, nestihlo využít toho Heralda. Tady všechno dobrý, tohle vypadá velmi dobře. Tady ta mysnutá sekera je velký problém. A tady už se jeden z nich stahoval a druhý zase ne a nemohli se rozhodnout, jestli jdou pryč nebo nejdou. V oboje, by the way, bylo v pořádku. V oba dva play byly v pořádku. Jít in, tradenout Jarvana, zabít Gnara a zase goldy a pláty pro Olafa. OK, neoptimální, ale OK. Stáhnout se zpátky a zkusit se tapnout druhý dive s Heraldem. OK, vlastně každý play byl v pohodě. Jako, ale tím, že se nemohli dohodnout, jaký udělají, tak to posrali. Protože jeden utíkal pryč a druhý útočil. A ten, co utíkal, tak ho ještě vlastní jungler, že ho zavřel tím pádem tím účkem. Chlapci, pamatujte, tohle je vždycky to nejhorší, co můžete udělat. Prostě nerozhodnost zabíjí. A nejenom v League of Legends. Nerozhodnost je tragédie. A nerozhodnost vyústí v tohle. Auč! A tohle už je problém. Nedává Ragnarok movement speed rovnou. A možná... to zavření moc pěkné. Zpátky ani krok.
Zařval jungler Loud. Je to tak. Ten Ghost samozřejmě má ramp up, takže ten movement speed mu nepomohl. Já by vždycky měl flash a pro ten kill si stejně došel a top lane je doomed. Top lane je doomed a za tohle si Loud můžu absolutně jenom sami. Něco, co jsem nevěřil, že řeknu potom, jak se Kiaju povedlo trestat ze začátku, ale trojsíla už je ready a to je opravdu ta fáze, kdy Nar je víc než ready. Ta fáze, kdy zníš jak bez sip, já nevím prostě. Mně tady napadá tolik forečků tatínkovských. Úplně jednoznačný playstyle, jak říkáš, ty levely jsou k tomu. Jak by se jmenoval Robocop? Na motlane mimochodem, tak Slader to kdyby ve filmu jenom umíral a byl k hovnu. Robokrok. Jsou hrozně vyrovnaný a Robo v tuhle chvíli ztratil tu půdu pod nohama. Tohle už bylo příliš moc. Eroze už proběhla, Robo se začal sesypávat se svahu. Je to velký problém pro Loud, protože tento plane potřebovali a tento plane měli nastavený hodně správně v tom matchupu a i tou prezencí. Takhle jsou to tři gengy do top lane a asi tři killy z toho pro enemy top lanera. Velká tragédia, teď to vidíme. Je to znovu top lane, který a to je ekonomie snapshot, to whatever. Takhle utrhává a má to vedení. A přitom to byl tým Loud, který tam investoval svoje hráče a zdroje. No, lane phase končí. Přichází Rift Herald, místo 2. 1-1 na draky. Hrajeme o Chemtech Soulu, tak je opravdu ta asi nejméně atraktivní. Nevím, jak jsi dělal ten domácí úkol na Chemtech Soulu a jestli jsi třeba na ní změnil. Držte, asi skočím pro powerbanku, na co tady. Některý zajímavý staty, že jo, je tam a... No, už jsem to zapomněl. Je tam Tenacita. Je tam Tenacita, to jsem chtěl říct. A pak je tam druhý stat, který si nejsem jistý. Nějak to jsou štíty navíc, ne? Jo, shield, 5% tuším. Healing and shielding power, takže záleží na kompozicích. Záleží na šampionech. Dá se to použít. By mohl vzít Frostbury Goldy. Tak ne, až s tou další vlnou. Ale on to úplně nezvládne, takže jak říkáš, možná s tou další. Kam tam ale stále nejsou, už tam posílají Kiaju a Kiaju to posílají. Tady mám 5 powerbank třeba v tom studiu a stejně nejradši používám tu kradenou. A Gamby měl být to zajímavý. Jak si prostě uděláš někdy vztah k věcem. Jak jsou na mapě o něco silnější, především s tímhle porcem Kiaju, který opravdu udělal neskutečný comeback v téhle hře a vrátil se na tu performance. Myslíte, že Loud ještě vyhraje? V téhle hře? V klidu jako. Hala, tady je to jenom top lane incident trochu, ale to je všechno. Jinak všechno ready, ta hra je vyrovnaná, otevřená, 1-1 na draky, nic se neděje, jo, jenom. Tak si to nastuduj, no já ti to tentokrát uznám, ale příště na smůlu. Ten dive asi nebyl dobrý krok. To asi ne, no. Na druhou stranu Angry Chair Maker, díky moc. Děkuji velmi pěkně. A Fetapy, to by děkuji za resub. Ale tuhle potičku úplně neuvidíme, takže jen nebudeme rozebírat. Tady je ten drak, který tuhle chvíli ne úplně nejžhavější zboží na trhu. Spíš příjemný bonus, že jo, když se podíváme na ty shieldy a healing, tak je jako pro Lafa fajn. Jarvan má shield. Přesně, jako dokud má root Kaizu, tak bych byl velmi opatrný, protože verdikt nemůže být vydán. Uvidíme, jestli Gam to budou kontestit a jestli jo, tak spíš co Loud a jejich odpověď. Robo chce ty first breaky, tohle to, by to jsou puštěný first break goldy. Vy, že jste král, vás teda volit nebudu. Dobré ráno přeji, máme tady 19. měsíc s touto srandou jménem Petr. Kipy, díky moc. Děkuju za 19. Kaizo one trick. Spíš myslím, že je opravdu broken. Ale jako jo, bez pochyby mu jde ta Kaiza líp než třeba ostatní čempové. Nebo jako vypadá na ní děsivěji. Ale já mám pocit, že to je tak trochu s každým Marksmanem teďka. Že Marksman, který hraje Kaizu a Zaju, tak z něj jde respekt, a když hraje cokoliv jiného, jak je mech. Prostě Kaiza a Zaya vypadají na tomhle turnaji výrazně silněji než všechno ostatní. Zatím.
Když třeba ta lane phase nedopadla pro Roba dle jeho představ. Ještě věřím, že v hlavní fázi uvidíme několik velmi solidních Ezreal. Očekávám, že v hlavní části, až tam budou všichni ti Karziové a korejští, potom Marksmeni, takže Ezreal bude vypadat asi docela fajn. Kole, otvíračka na kroka a je tam i mechanická outplay, která od Syndry přichází, ale to obchází. Ten teamfight a teď už Gam vědí, Varus přijde a jo, Varus už myslím byl, ne, ale mně nepřipadá dobrý. Proto půjde, ale jsou tam i resety ze strany Katyho. Robo pořád vyčkává. Vy, že jste král, vás teda volit nebudu. Už tak dlouho beřeš výpalné, ex napiol dente, těším se. Kradu, vole. Ex napigem. Hurvíku, díky moc za 42. Já kradu. Roubo. Neříkej mi, že to udělá znova. Neříkej mi, že on to dělá znova. Ježišmarja, brazilský hrdine, uklidni se. Robo předvedl něco podobného proti PSG, kdy dělal solo akce na Renskovi, který byl napřed. Ale tohle je Olaf, co dělá ten týpek? Kolik mu zaplatili? Absolutně zvláštní. Flash, Ghost, ultimátka zapla, aby se dostal absolutně po rypáku, když tam byli tři tvoji protivníci. Jakou měnu mají v Brazílii? Real. Kolik brazilských reálů, to je slovní úloha, ty vole, na základce Brazílii, kolik reálů dostal Robo za prodání Worlds pro Loud Gaming? Za předpokladu, že si koupil dvě Ferrari, jedno Lambo a dostal předčasnou hypotéku na barák. Sio se jenom dívá na to, jak jeho Olaf absolutně bezbraně. Já na svoje protiračky, tam se dostal solidní burst, ale vládá i trošku vrátit na zpátek, samozřejmě pozor na to. Vy, že jste král, vás teda volit nebudu. Je blízko Denoncově životu. Že tam Katy... To už je over, není. Pořád ty prachy jsou na Gnárovi. Jestli toho Grznára udrží... Z toho Grznára udrží na sajdě, tak se dá prostě otevírat fight přes Taliu a Jarvana. Dokud máš Jarvana na ty keryčkách, máš catch potenciál. Ale Gnár je tady hodně dobrý champion. Takže prostě musíš fightit v moment, kdy tam Gnár není. Ale jasně, jako win spot to rozhodně není. Ježíš, to je křovák. Já ani nevím, jestli vyhraje jedna ve jedničku, ty vole. Ty to je dvouitemovej prostě... Bráško, ty vole, co to zkoušíš? Ty máš item a půl proti dvouitemovýmu Gnárovi s finishnutýma botama, co má dva levely nad tebou. Co to furt zkouší? Jako je to Olaf, je to broken, já vím, na mílí, když takhle někoho potká, ale... Olaf s full buildem. To je pravda. Klasický Olaf s full buildem. Hextech drak, attack speed a byly ty haste, je to tak. Dobrá práce. Stává Gem, ale scaleou líp a... Děkuji. Jo, určitě. Tím si ani nemůžu nic koupit, ale... Syndra přeskejluje Taliu. Wukong přeskejluje Jarvana. I když u Jarvana je ta utilita, takže tam se to těžko porovnává. Olaf dostává outscale. Kaiser dostává outscale. Ty na obou stranách jsou a ty více squishy cíle takhle můžou padat, ale i oni mají nějaké ty možnosti, jak se potom stáhnout do bezpečí, takže opravdu to jenom o tom, že takhle přebíráš kontrolu. Strašně bolí krk. Nějakým místem, nějakou krk záda. Už dva dny v kuse. Hra rozhodně není tak jednoznačná jako ta hra minula. Jo, vytvořil se velký problém na to play. To je pravda, tam Kiaja má Black Weaver opravdu bude silnější než Robo, má... Jsem si něco natáh. Třetinu levelu, řekněme, buďme hodní k Robovi. Právě nad tímhle to playerem, ale zbytek mapy zase tak tragický není a budeš po většinu času vyrovnat. To je staroba, přesně tak. Jungle můžeme říct, že taky fajteme za chvíli pro ty nouse. Proč tady v bytovce někdo o půl jedenáctý hraje na trumpetu do prdě? Tím je to farmení. To bych třeba chtěl mít souseda, co hraje na trubku. Takže tam byl rozdíl asi 300. Na trumpetu, vole. Poměrně nuly. Musím ale upozornit na výkon Rota z minulé hry, protože jsme to nemohli mluvit, ale
nebyl často dobrý. To je skvělý. Zruš mu to a dej mu stun, počkej, proč mu to nezrušíš? Jo, už vím, ty jsi spiknul Olafa a nafídil Svenku, tak nic. A Gam najednou začnou Barona. Začnou? Počkej, počkej, krok jde do báze, krok jde do báze. Kam teď? Ale jako Gam to nejdou pořád, když naportíš na mid lane a potom se přemístíš k Baronovi, je to něco, co by tvůj soupeř měl číst, i kdyby číst neuměli. A Gam se teda rozhodli pro to nejít, ale souhlasím s tím, že... Mě dostává záchvat smíchu, slyšet teď trumpetu. Asi záleží na tom, byl, co by hrála, že jo, taky. Asi chyběla, takže já chápu, že jako do mě každý... To je pozdě. Všechny žestě nejsou tak hrozný, jako kdyby mě každý den budil týpek, který hraje na saxofon, tak bych mu to odpustil. Ale jenom za předpokladu, že by mi po večer hrál Epic Sax Guy. Já je úplně v pohodě, před tou zdí. Katy daleko, ale nebude taky. Takže si vyhodil dva teleporty a zkazil si úplně celý skirmej, ztratíš věž a Krok se rozhodl jít umřít do nepřátelské jungle. Hodně zvláštní sekvence playů. Zapni ten Ragnarok! Robo, máš ulty! Nakonec stačí Ghost. Místo toho dva sama. Stačit i Flash. Tam teď nakonec toho Barona chtějí začít, ale je to hrozně zvláštní ty playe. Saxofon není žestěvej, je dřevěný kvůli tomu, co máš v puse. Fakt? Vidíte ty vole, tady od vás dostanu hudebku. Robo se rozbíjá dopředu, tam nemají vůbec žádný healthbar, je tady vytržení těch pírek, ale Robo... Kde máte Karthusa? Tady mu proklouzla možná kvapka. Kde je ten Karthus? A teda získaný tyva, to kartáč by tady měl quadrakill, ty vole, všichni mu tečou s jedním životem. To je tilt. A já se divím, že tohle Rout nehrál teda. Já nevím, kde byl. Já nevím, kde byl Rout tady, ale tady měla jít Kai'Sa jen, podle mě. Quadra mezi jeho prsty, minimálně kill nebo dva tam rozhodně vypotit mohla. Půl roku a jedeme dál. Podle mě kdo ví, co nás ještě čeká? Ten Krok je normálně podobný prodejce X. To je asi nejdůležitější, ale nezapomeň, že jsou tam ty killy na druhou stranu tady. Draka věž na druhou. Jako to je v pohodě. No, tady Krok, který je prostě absolutně jenom na Raptory. Z nějakého důvodu potom dostaneme zbytek téhle situace. Mě hodně zajímá, kde se vlastně objevil ten damage. Baron hodně hituje, potom je to Rout, který dělá velmi dobrou práci a Baron to skoro dokončil. No, Katy byl na hit, no. Tam to bylo asi nejtěsnější, tam si myslím, že Robo může být trošku smutný, ale u zbytku to bylo možná ještě na nějakou tu... Krok je celkem mým. Hraje fakt zlé, ty vole. Hraje fakt dost zlé, no. Mám pocit, že Top a Jungle LLL je užitečný jako automat na kondomy ve Vatikánu. Souhlasím. Parchantos, díky moc za pádě. Souhlasím, jako a... Nevím, co se honí palici těm klukům, ale dělají hrozně zbytečný chyby, možná z nervozity, ale vlastně to kotví jenom oni dva. Když se podíváš, tak všichni ostatní vlastně mají perfektní hru tohle. A já chápu, že soupeř hrál to plane centricky, no vlastně nehrál. Oni to prohráli úplně sami jako tu hru. Kam flashuješ, ty vole? A teď už Barona Nashora nemá kdo bránit, Gam to nakonec. Jako když si vezmeš, tak Loud se rozhodli hrát top lane centricky a nafídit Olafa. No ale opravdu nakonec jim to částečně vyšlo, protože způsobili, že Olaf opravdu nafídil. Wukong nedal jediný gank na top lane a skončila laning phase a oba dva mají 1-4 nebo 0-4 a je tam feedlej Gnar. A ty je jeden subtopan potržítko respekt. Mnohem koordinovanější, sehranější, řekl bych i lépe připravení kompozičně v tenhle moment. Aby užít Olafa těchto 5v5 situací jeden... Wukong nedal jediný gank, nedal na top lane, nedal. Oni hráli laning phase a gangovali top lane, kempili Gnara a způsobili, že Gnar má 6 killů, ty vole. A first brigoldy. Prostě jenom skrze to, jak to sami spackali všechno. Robo dal nejvíc damage. Jakože... To ukazuje víc na to, že Lau tam vůbec nebyl v pozici, na to by fightili. Neměli tam připravený svoje carryčka, ten fight nebyl Krok je fakt špatný, no. Fakt hrozně špatný. Takový dost zoufalý pokus o nějaký odchyt. Dáni ale pouze jenom jednoho hráče, ale Gam tam hrajou ve velkých počtech. Ten Nox je silnější jak Katy, hraje to výborně. Zatím ten matchup Katy je poměrně pozadu, 28. minuta, ještě ti chybí.
Transcendence pasivka, aby se dostal další ability powery a vzhledem k tomu, že máš Morello, tak třeba Syndra ještě nebude do toho třetího itemu tolik ready. Otázka je, jestli to vadí, protože Slayer ten má fantastickou oproti Rautovi a hlavně to zlepšení. Botlenky Gam z první série proti Lau, pár dní zpátky je obrovský. Gamci jsou schopni uvědomit svoje slabiny a jsou ochotní je schovat pod věží. Mm-hmm. A nestratí na tom zase úplně nějakou extra obrovskou výhodu, takže to je určitě hodně důležitý, je tady Slayer a Palet mají v tomhle ohledu výbornou hru, i přesto, že znovu koncidovali. Tři levely na to jedna. Ta výhoda se prohloubila. Je to tak. Level kámo, víš, co je nejhorší? Samozřejmě ne úplně ten nejdůležitější cooldown ze všech, ale aspoň to značí o zlepšení. Že ten týpek dostal účet od Riotu, že jo, na korejském serveru, aby mohl trénovat na Worlds. A on má Master 60 LP, když doslova dostáváš účet, který má Diamond 1 Master MMR od začátku. A má 50% win rate a odehraných 200 her. Krok. On prostě, on se nedostal zlou Masteru ani. A je na světový stage na Worlds, jako korejský jungler a hraje na svém domácím serveru vlastně, protože je z Koreji, že jo. 2-2, mimochodem na draky, tady by jeden z týmů mohl mít soul point. A na druhém účtu má Diamond 2. Jedním odkytem, tohle je palec, který tady netrefuje. Jako v Brazílii je Grandmaster, no, ale na korejském se prostě nedostal přes 100 LP. To měl mít, Katy musí do fleše, Slayer může začít dávat autoataky a najednou přichází... A jako sorry, ale jde to hrozně vidět. Že já jsem si říkal, to není takový, že by týpek byl nervózní, víš, nebo jako... To nejsou jako... Je spoustu fantastických hráčů, kteří dělají chyby z nervozity. Jakože je vidět, že jim na tom fakt záleží. Třeba to přecejtěj, nejsou si jistí, jako to, a tohle jsou prostě jenom jako kdyby neznalosti limitů, neznalosti svých championů, tohle, to je prostě jenom špatně, to je jenom špatně, jako to ten týpek dělá, to je prostě jako, on má chování jako low elo hráče, je to strašně líto, že musím takhle jako flamet, a on to fakt hrozně kazí tomu týmu. Hodně rychle a Robo znovu, jakmile ho Levi obehraje flashem. Už nemá žádnou možnost nic udělat a dvojce krok a Robo. Prostě i ten, dohromady chápeš, 12, že úplně každý v jeho týmu 12, 12, je, jako dal to prostě 600, 700 LP Grandmaster nebo Challenger na korejském serveru. A on nedal 100 LP v Masteru, to prostě není náhoda. To fakt není náhoda, jako. I ten Robo dal prostě 600 LP v Grandmasteru, víš co? A to nikdy předtím jako nikde pořádně nehrál, hrál jednou na MSI, myslím. Nevím, jestli účast na Worlds předtím měl, myslím si, že ne. Ale 2-12, tak 1-2, 1-2 by to bylo tak. Je mi líto Ruta, no tak Root je z nich nejlepší, no. Jak se dařilo ten Ownsovi třeba? Ten Owns nemá moc dobrý turnaj totiž. Bylo by to 2-2, Onzo. Má taky 500 LP, no. 1-2. Na Brazílii koukám, že je rank 1 nebo něco. No jo, ale když odmyslíš jako 2-12 a odečteš to od 3-14, tak je to 1. Sure, dobře. Už asi chápu tvoje myšlenkové pochody. Nebo chápu, že se dějí a nesnažím museli se pochopit. Museli bychom odmazat ty smrti a nepřičíst ty killy potom pro záju a radši bych u těch, radši bych dal ty killy a nechal vzhledem k tomu. Nechme to tak. Kde se to komplikuje a Gaming Sports by je taky určitě raději nechali. 9000 téměř na jejich straně a za 40 vteřin. Se aspoň podíváme, jak se mu v tom solo queue daří, ale. Mimochodem, na straně Gam. 4 plus Guardian Angel. Buď to chcete přesněji. No a to je nehratelný fight skoro u toho Barona, Robo tady ještě tancuje na topu. 4,5 itemu ku 2,5 na top lane. Obrovská demolice, nesotky AI. A na botu má Slayer taky. Advantage jednoho itemu, ono z toho nebude takhle ukazovat právě na těchhle dvou linkách. Máráky nemá moc LP, no oni nehrajou moc solo queue ani kluci, pokud se nepletu. Takhle agresivně jdou, enemy jungle. Musíte se i podívat, kolik mají odehraných her vždycky. Myslím, že Mára bude mít málo. Kontrola je na jejich straně. A teďka můžu začít toho Barna, pouze vedu Akiaja a Slayer. Já se podívám. Žádný problém s tím.
Prostě tenhle objektiv zbytek GAM jenom může zónovat a tohle bude. Baron číslo 2 v téhle hře. Absolutně bez šance. On se přejmenoval Mára, lul. Výborná práce, GAM. Asi se Riotu nelíbilo, že se jmenuje Vitality Karzy. To ještě Katy nejspíš nebude moc úplně mečnou. Ale jo, on má přes 60% winrate, jako. Má skoro 500 LP, přes 60% winrate, to je podle mě úplně pretty much OK. Na to, že hraje na nejtěžším. Vlastně jako public serveru, který, nebo ani ne public, ale na jednom z nejtěžších serverů, na který může hrát, když nepočítáme nějaký super Chinese server, tak možná dokonce nejtěžší. Opravdu Katy by měl mít toho poškození hodně. 9500 goldů ve výhodě. A GAM pomalu, ale jistě míří pro rematch. Finále VCS. A Vietnam by se po té hodně dlouhé pauze, kdy vlastně oni se vrátili na pole e-sportu po asi dvou letech, kdy v rámci covidu ta liga skoro nejela. A na ty světové Karzy už je skoro challenger. Karzy je spocený tryhard, proto mám strašně rád, že Karzy se vždycky snaží z toho dostat maximum. I bez covidu velkou hromadu a já jsem do toho hodně brouzdal a celkově mu chybí pár LP do challengeru. No. Problémy a i vietnamští fanoušci si to takhle uvědomují a ví, že ten region prostě začal zaostávat. Ale že to není chyba jednotlivých hráčů, nebo není to chyba skillu, ten skill tam je. Možná ta struktura není úplně nejsilnější a právě proto nám Vietnam začal zaostávat. Když to jo, Caps už je challenger, koukám. Kdy opravdu tam ty kontesty topových týmů byly. Teď ale možná Caps už to hitnul. Zpátky. Jeden vietnamský tým bude v main stage, pokud tahle hra dopadne tak, jak by podle peněz měla dopadnout. GAM už budou znát svého soupeře. Team Wales, dvojka z Vietnamu, tam čeká na vítěze téhle série. A opravdu Levi, Kiaja, Katy, Slader, Palet. Hráči, kteří byli zvyklí hrát proti těm nejlepším týmům světa, tak to dost možná dokážou znovu. A byl by to obrovský příběh. Hlavně po těch neúspěšných MSI, kde GAM skončili poslední. Kde byli radši na Eastu, jak by se Faker nedostal přes Emerald. Ty vole, cash by bylo mistrovství světa třeba v Polsku. Nebo mistrovství světa v Polsku a hráči by od Riotu dostali eastovský účty. A teď prostě by tady byl ten Pepan PL 2006, vole, který hraje celý život Yasuo, najednou by proti němu byl Hide in Bush, vole, nebo Hide on Bush, víš co. Ale týpka to absolutně nezajímá, protože on žádný streamy a internety nesleduje, on tady prostě hraje, vole, Yasuo posledních 6 let. Takže on by mu to vysvětlil, vole. Další solo kill. Ten by mu to všechno řekl, vole. Tak poslouchej ty kokotko, ty vole. Ty si myslíš, že když sem přijdeš, vole, já jsem tady doma. Ty vůbec nevíš, jak to klikáš, ty vole. Kdybyste knock-up tam dostal dřív, tak já to, vole, všechno tady, vole. Tvoje máma, vole. Kaja skáče dopředu, pohazuje kroka, tentokrát Skatterdvík nachází svého soupeře a Slader vyčistí teamfight. GAM to zvládli a Vietnam má garantovaný tým v main stage a rozdá si to jednička GAM proti dvojce týmu Wales. A dneska to bylo hodně nemilosrdný ze strany jedničky z Vietnamu a přejíždí laut. Spierdalaj na top, Faker, já pikujem Yasuo na mida. Na světovém šampionátu bojovali. Tak jdeme na to, chlapci. Zase do or die zápas o tom, kdo postoupí do vyřazovací fáze play-inu. A pro nás tam máme evropského reprezentanta teda. A byly to pohodně dlouhé době, co PSG dominovali právě CFO, kteří ten jeden titul snad dokonce... LEC logo, ne, to blbost. Nedávám loga League, dávám jako doby fotku státu a myslím si, že nejlepší pro LEC tým je tam nechat evropskou. Protože je to spíš jako region teda v tomhle, že jo, ale je to asi jako nejlíp to já se snažím dávat vlajky, který nejlíp vystihují ten tým. A pro BDS je to určitě evropská. BDS jsou Švýcarsko. Jakoby nejsou už v rámci, chápeš, jako já spíš dávám vlajky podle národnosti hráčů, nebo snažím se, což ne vždycky se mi teda povedlo, protože některý tým je Megamix, ale... Mimochodem, věděl jsi, že Shossi se jmenuje tak, jak se jmenuje, protože to jméno evokuje Blitzcrank Hook?
s tím sečkem na konci, jakože... PCS dáváš co? Dávám, a tady dávám tajvanskou vlajku, protože tam máš tajvanský hráče všechno. A navíc, jakoby, je to tajvanská organizace, takže tady je to jednoduchý. Každopádně Maokai Sejuani, trošku něco jiného, než jsme viděli v té minulé hře. Je to víc přizpůsobeno tomu, jak BDS zatím stylisticky vypadali, jak hráli a něco, co bychom minimálně od nich očekávali. CFO se tomu takhle budou přizpůsobovat. Kravný ten už pro sebe má Zaju, i přesto, že Rakan banu, tak se pro ní rozhodl jít na druhé straně. Byli to RNG a Gen.G, kteří doplnili Hunter Thieves a tak se netrefil dva týmy, OK. Nejde nic. Každopádně skupina, která takhle byla rozdělená, ale víme, že Hunter Thieves prohráli i právě jednu mapu proti CFO, takže to byl ten největší scalp, co si takhle lítající ústřice odnesli. Tak co? Darius Garen, co tam bude? Bez jakékoliv účasti. Jako tím, že všichni chtějí hrát Xanteho. Už samozřejmě sestava, která a Champion Pool Adama je úplně giganticky dobrý do Xanteho. Myslím, tak jim to fakt nezávidím těm klukům. Stal Rest a Gemini. To je ta dvojice, která hrála. Ale tady tý ústřice. V tuhle chvíli tedy hodně zajímavá kompozice. Renekton Open. Jestli to by měl být Rensek pro CFO. Dvě změny. Oni stejně budou chtít last pickovat top lane, že jo? Protože, jak správně říkali, jejich identita je sebrat metascalující botlane championy, což vzala tím, že mají záju. Mít na midlane control mage, který bude v klidu scalovat dál. Většinou mají jenom gangujícího nebo tank junglera. A pak vlastně zbývá counter pick na top. Což z red side pro BDS je vždycky lepší. V tomhle případě já teď CFO budu muset odhalit blind pick. S tím, že Jace teoreticky může jít top lane. Jace má OK, když se hraje, tak většinou chceš Jace na midu, ale Jace by mohl být dobrý do toho champion poolu, co má Adam, protože to jsou no brain championi, co mlátí mílíčka. Takže vlastně pokud chceš piknout něco do Adama, na Adama takzvaně, a nemyslím, že to budeš pikovat na hej, ale abys měl jako winning top, tak hraješ právě něco jako Jace většinou. Je právě ta adaptace trošku jinačí. V tuhle chvíli už konečně také bany na Adama. Bany na Adama. Doha je. Jo, jakmile Darius banu, tak banuju toho Xanteho a nedělal bych si, kdyby teďka byl Rensek. A stálo to proti tomu opravdu za nic, bohužel. Jo, většinou i Shio neznal svůj jungle matchup, což bylo... Nechávaj Renska. Adam, když tak toho Renska může hrát taky. Je tam Renekton, je tam Jax pro něj a je tam Garen. Xante už přijít nemůže. Hodně off série. Crowny neblindoval bych ten top. Errorů, ale v rámci toho, že v té neblindoval bych to. Tak to víš, že jste král? Vás teda volit nebudu. GGVP, ehm, LOUD, ehm, to pointily, ale už vím, jak sázet. Vždycky ti, na které vsadím, prohrajou. Takže teď vyhrajou BDS, tak sázejte, dokud je open such. Můžeš vzít nára? Asi pro Resta, což by ti trošku... Set top lane, set tady není moc dobrý. Set je tady spíš docela špatný, pokud nepřijde Sion třeba na top lane nebo něco takového. Renska nakonec zabanovali sami CFO. Pokud vezmou, teď by měli hrát nějakýho tanka na top lane a pak se set otevře. Je tam Ornn, který se mi hodně líbí, ale myslím si, že to hrát nebudou, protože to je specialitka spíš evropská Ornn. No, máš tohle vůbec ve svým... Je tam Alphonse. Alphonse by mohl být docela v pohodě. To bych si nabídl popěpo. Alphonse je fajn. Ale nakonec to spíš vypadá na Atroxe. Okay. Na blind zatím určitě nepřesvědčivý pick. Ne, on se směje. Ne. Pick. Ne, ty hovado. Co tam zas máš, ty vole? Ježišmarja. To je kuchař, ty vole, z penzionu, vole, u dálnice, ten vždycky, vole, to vůbec nevíš, co tam vaří, vole, vůbec nemáš nejmenší tušení, co se tam děje. Takže ten Spelling Gods už u Adama čeká pouze na Očko, pouze na Olafa. A Jax to není, jako je to Adam, víš co? Dobře. Čteš trošku jiným hráči v jiné metě. Adam hrál jsem včera Jaxe, pokud se nepletu. To je možný, ale... Jakoby dobře, no. Podle mě tady není set dobrý. Jako Real, na Real to funguje docela fajn, no. Protože Real skočí dopředu a ty s ní skáčeš. A tam jinak nejsou čempioni, který letí dopředu. Maokai začíná kořenama, že jo? Netvrdým engagem. Kterou tady Adam má. Čekal jsem upřímně.
z té dvojce Olaf a Seta, spíš to Olafa. Adam je dobrý, ty vole. Jak se mu vůbec daří tady s tím dump champion poolem solo queue? Očekujeme ho, jo? Který byl víc banovaný z Adamových rukou i na tomhle šampionátu zatím, ale teda... Co si dáme k obídku, chlapci, potom? Už bych klidně pomalinku, já dneska budu celý den na kanclu, takže já si nějaký jídlo objednám. Přemýšlím, co bych si měl dát. Čínu? Čínu bych si mohl dát vlastně. Kebab k obědu? Což normální? Fuj ty prase, když rád kebab, když jsi předtím neměl 12 piv, je nelegální. Jako to play? To je dávno, no. Možná huby, že jo, na support roli, ale... Právě, jakoby úplně mi teďka nikdo nenapadá, tak je to to specifikum. A mě to dělá radost, nebo je to trošku něco jinýho. Jako docela se mu daří. 400 LPček na Korej. Minimálně v tomhle duelu. Minimálně proti Adamovi, kde teda musíš počítat s dalším pickem, který samozřejmě... Hrál hodně Renska a hodně Daria, no. Vždycky si s ním tak trošku počítal, teď s ním ale musíš počítat více než dost. No tak uvidíme, jak set v roce 2023 na světovém šampionátu bude fungovat. Adam je opravdu unikátní hráč, tak, který se nebude sorry. Přijet do Koreje. Hrát dvakrát Garena si... V jídle si promluvíme o tom, teďka přehodím kameru. Zapnu vám vlajky. Dvojka z PCS. Rozhodně nebezpečný celek. Který to měl v základní sezóně 9-9. Byly poté do playoffs, které byly poměrně vyostřené. Byl tam jeden z neúplně známých týmů, se kterými hráli trochu delší sérii. A potom proti Beyond Gaming, kteří taktéž dostali PSG do 5 map, tak hráli 5 map to je CFO. A v rámci těch playoffs tak toho CFO nahráli opravdu hodně a to zlepšení proti základní části tam bylo obrovské. Bohužel pro mě, můj tým, kterýmu jsem fandil, se do playoffs nedostal. Jo, ty jsi fandil Gotunovi. Hellpix, těsně 7. místo unlucky, ale oni se nám eventuálně ukážou, věřím tomu. Tady je rozložení, run, nic asi úplně extra zvláštního nebo zajímavého. Jsou tam ty preference na... Je to dobrý? Já tam moc nevidím. Takže nějaký ten extra slow navíc. No a pojďme na to. Pojďme se podívat, jestli BDS budou schopni porazit létající ústřice a vrátit tedy slávu evropskému regionu a vyzvat zítra... Já to asi takhle zvětším, ne? PSG. Kdyby tady skončil ve Já to zvětším a schovám to za ten overlay. Hlavně potom, jak jsme viděli ten jejich první souboj s Golden Guardians, no a na topu, jo, už se nám staly nějaký ty set záležitosti. Oba topaři absolutně nefarmili v té určité chvíli. Jimin se pouští do Nuka. Je v problémech rychlejší level 2 pro Shuna a Shao Xiho. Takhle, když to nechám, tak asi dobrý. Tohle mimochodem není duel pro BDS, kdy oni budou muset jenom čekat. Tady potřebujeme vidět trošku něco víc ze strany evropské čtyřky. Víme, že BDS umí. Zesil ten hitpoint, slyším leda tebe. Ale ty vole, tak já nevím, tak ty přijdeš na můj stream a stěžuješ si, že tady málo slyšíš jiný stream, tak vyčkávání, ale vole. Teď vyčkává velmi správně. Nepřátelské topside, Gemini ale rovnou s rotací do botlane. Tohle šau si teleportu od Adama, to je velká smůla, protože Gemini je stále v ohrožení života, ale Labrov tam už lovit svoje kombo nebude, naopak to bude Shio, který se pokusí... To zrušení teleportu bylo třeba to nejlepší, co se mohlo stát. Ještě ne, takhle tam nejsou mini, what? Nakonec ještě dostane ten štít. A nic z toho. Jakože, ale lepší pro BDS. Adam, on dal teleport na botlane, Adam. K tomu, že přišel dive na botu a tam padl kill. Sice Gemini jako kdyby přežil, ale to je úplně jedno, ten by pravděpodobně přežil stejně. Lež dopředu, druhý kolečko. Já nevím, co dělají, oni jsou úplně psychopati, ty vole, na tom botu. Tady Labrov v nejhorším flash, ne? A naopak Gemini je tady... trošku riskantně, ztrácí čas. A už jenom to, že zrušil ten teleport na topu, tak díky tomu Adam skoro nic nestratil. A je vlastně úplně jako turbo happy. Stalo výborný začátek pro botlinku Crowny a Labrov, která teda dostává tlak ze strany svých soupeřů, ale možná to přece jenom s tím tlakem přehání. Tohle bylo hrozně zvláštní. Ze strany CFO opravdu hromada chyb.
Zdál jsem něco, nebo si FU nemají AP a BDS mají 3 tanky. To bude AP Kajza. Jako my chápeme, proč přišla. Má Halo of Blades, takže to je AP Kajza podle mě. A je to ten self-counterpick do Alistara. I navíc je tam Maokai, který dává AP damage. Takže tam je spoustu AP damage. A jako mají 3 tanky, ale ne, že by set... Set bude stavit takový ty HP, AP itemy, teda HP, AP, HP, AD itemy, AD, HD itemy. A co se týče vlastně supporta, tak ten jako moc itemů nepostaví defenzivní, že nebude mít prachy, že jo. Ten pokus, nejhorším stále má ten flash, to platí. No a Labrovo... Nemá okej úplně useless, však ho nerfovali. Ne, pořád je dobrý. ...který spálili právě v té... Ne, tohle je ale pořád dobrý. Tu teďka dokonce i dostaneme, budeme si to moci projet. Level 2 tam přišel ve chvíli, ten dive byl začnutý a tady... A prostě to, že zrušil ten teleport, tak jim pomohlo absolutně nejvíc. Přerušení toho teleportu, tam teda Adam byl hodně greedy. A resto neměl úplně těžký. Ale celkově fajn začátek pro BDS. To se divím, že na to Kástři neupozornili, že jsou vlastně jako, že vyjadřují nesouhlas s tím, že teleport byl zrušený a že to zahrál Adam špatně. Podle mě to, že mu ten teleport zrušili, tak bylo špatně. Protože by se, on by jinak nestihl resetnout podle mě. By to dokástil a akorát by z toho ztratil na tom topu a Aatrox by se dostal napřed. Tady jsi vlastně nechtěl naportit, ty jsi ten teleport dával preventivně. A super se lekl posral to, protože si neskomunikovali, že ho budou rušit. Zvládá ten matchup velmi. Solidně ještě neportil zpátky na linku, to přidáš teďka, měl by být ten nákup z jeho strany o něco lepší a silnější a... Předně opušnu toho vlnu, nestratil by skoro nic, no kdyby tam chaseoval kille, jak by ztratil anyway a ty kille by nedohnal. Jako nestratil by nějak extra moc, samozřejmě, ale furt je pořád lepší zůstat a nestratit nic, než ztratit, aspoň trochu, chápeš, jakože... Tam nebyla šance, že by sebral kill někde. No a tady je Shio rovnou naráží, Shuna ten musí jít do svého fleše. Maokai by dle mě zabil, já myslím, že ne. A jestli jo, tak by ho chaseoval hrozně dlouho. To byl Maokai se zaplým face rushem, který utíkal prostě přes jungle pryč. A ty jsi měl ještě vteřinu a půl nebo dvě, než doportíš, to jako, kde bys ho tam naháněl. Zatím absolutně nechytli. Do early game má BDS skvělých 7 minut. Jo a Gemini stále pobíhá s tím Cold Armorem ve svém inventáři a to je celý, co má. Byla větší šance, že tam přerotuje Azir a sebere ho, podle mě. Že Azir aspoň přesurfuje tu zítku a jeho blue. Ale běhat po lese a hledat stroma, ty vole, který tam háže zeleninu a zpomaluje ti tím. Nebude problém, protože Labrov použil. Luciano, děkuji moc za 11 měsíců, děkuji, ahoj. To samozřejmě chvíli trvá, Shan je takhle v bezpečí, ale teda bylo tam určitý koledování si o nějaký průšvih. Shio hraje drtivou většinu zápasu na nepřátelské polovině. Další invade, tentokrát na red buff, předtím si tam protočil celou tu topside. Jako Shio má zatím fantastický čtení hry, skvělou party. Teď klidně můžeš brát nepřátelské raptory, získat z toho Glacial Prison, zatímco Gemini je celý level. To je šestce. Tady je trošku škoda, když ho možná nedostal toho jednoho miniona. Asi tam byl ten pokus, že jo? Líčnout trošku expo, dostat level 6, zkusit all in na Gemini. Tak, chlapci, nezbývá nám než tady vole sedět a čekat, jestli BDS vyhrá Worlds, ať konečně dostaneme skiny na Garena, Seta a Daria, který jinak v žádném případě nikdy nebudou. Tady budeš muset flashnout. Ale ani to ti nepomůže. Ignite tiká a Shio si nakonec pro svůj kill dojde. No a pojď si, kde si skončil level 6 tam pro Shia. Chybějící flash. Lítalci hybrid. Jo, Kajza, yes. Ho, chudák. To nepůjde. Crowny, fantastické. Chudák. Čistý, pěkný, pěkný, jedem chlapce. To je vončo. A Gemini znovu tady. Pozdě a na procházce bez toho, než by tady mohl cokoliv udělat. Z jeho strany opravdu nepovedená hra, naopak Crown, tomu se daří. A zaplať pámbu, vzhledem k tomu, co jsme právě viděli v té sérii proti Wales, kde ty další dvě hry za Ezreala pro něj nedopadly vůbec špatně. Jo, má Pentu! Rozehrál se, otázkou bylo, jestli to bylo jenom tou jednou sérií, nebo si to přenese dál, vypadá to, že si to přenese dál. Ale ještě jednou odchyt. Šel si trošku. Bez nějaké hlubší myšlenky na téhle procházce. Nikde nikdo, naopak, je to spíš tam, který dělal pohyb do midu, tak jak ho známe.
flash za flash a potom, potom i Shan bez svého flashe neměl šanci přežít bez ultimátky. Jenom Cleanse na jeho straně a kill pro Crowneyho je fantastický v tuhle chvíli. Adam dělá práci na topu, ono je to zatím o něco méně atraktivní, než jsme čekali, ale je to právě tím, kolik akce se děje okolo botu. 2-0 a Crowney má momentálně Kraken. Tohle Shan nemůže úplně jakkoliv mečnout. A jakýkoliv pohyb ze strany BDS do spodní strany mapy teď bude jednoznačně v jejich prospěch. No problém je pro CFO, že se ani nemůžeš nějak opřít o tu horní stranu mapy a Gemini to bude znovu zkoušet do botu. Pravdu pro oba týmy startovat botlane je to nejdůležitější. Gemini vyhazuje kořeny, ale ty nikoho nechytí. No možná tady je Labrov. To zkoušet přes Maokai Airlines. Teleport ale přichází od Adama. Se no. Připojí ke svému týmu. Je to teďka trošku zvláštní, protože top lane teda není pokryt. Adam spálil flash a teďka bude muset přitáhle rotace, která posune Naka do topu a Adam ten zůstane na bot lane, zatímco Crowney a Labrov ti si pokryjou mid lane. CFO ale nestíhají tu celou rotaci do Heralda. Když Adam bude víceméně fuč, tak tady to rest teď musí hrát. Herald padá pro Shia. A tohle je hrozně jednoduchý pro BDS. BDS přijdou, jednoduše něco seberou a se to To. Snipe od Jimiena. Připíše první kill. To snad ani jako nemuselo vyjít, hele tohle. Ztrácíš pláty, ztrácíš objektiv. Je to hrozně pomalý, s CFou vlastně odpovídali dokonce na play, který dělali BDS. Port od Adama ani tak, s CFou nebyli schopni... Nemají fakt 0 AP, tak Kai'Sa bude stavět ability power a Maokai bude dávat nějaký AP damage. I když to vypadá, že Maokai pojede spíš nějaký tanky build trochu, tak Kai'Sa postaví dva lítalete itemy a pak spíš půjde AP, bych předpokládal. Takový ten klasický hybridní build, no. Ale Adam s tímhle i tak je spokojen. Ale i tak nějaký staknutí armoru tam bude docela dobrý pro BDS, to rozhodně. Zvláště když mají na midlane dalšího uživatele lítalety. Lethality je stat, který nejvíc profituje z toho, když nikdo armor nestaví. Je to paradox, protože to penetruje armor, tak si někdo může myslet, že je dobrý stavět lethality, když soupeř staví armor. A je to přesně obráceně. Ta value lethality roste s nízkým počtem armoru a postupně klesá s dalším nákupem na armor. Moment, kdy soupeři staví magic resist nebo armor, tak nehledáš Magic Penetration a nehledáš ani Lethality. Místo toho hledáš procentuální penetrace. To znamená, hledáš Void Stuff a hledáš Lord Dominix. To jsou věci, které ti přidají value a který se většinou snažíš zkombinovat pro APčka. Jsou to většinou cooldown redukce. To znamená, místo, když chceš zvolit damage, tak místo penetračních bot vezmeš cooldownový boty, abys mohl ty spely rotovat častěji a tu hodnotu získáš potom z tý Void Stuff. Ty Magic Pen jsou drahý a nedají ti tolik a pro ty ADčka to funguje stejně. Jinými slovy, pokud tady Shio bude mít hodně armor, pokud tady Adam bude mít hodně armor, tak zaprvé, Aatrox nemá otevřený ten build z Eclipse, který se dá stavět, který dává lethality. A za druhé najednou efektivita té lethality Kai'Sy s tím lethality Jace'em je výrazně nižší. A jenom trestají chyby. Problém je, že těch chyb zase z druhé strany přichází hrozně moc. Jo, jakoby v rámci toho rozboru těch draftů bych asi nedal výhodu s EFO na ten scaling. Nejvíc to asi štve Jace'e. Myslím si, že to co... I v rámci těch buildů teda. Už jenom kvůli tomu, že Jace a tím, že staví Duskblade, tak nedostává tu procentuální penetraci, kterou by teoreticky mohl mít za mytických bonusů, jenž dává třeba Eclipse. Brzký first break goldy, 5 plátů pro Crowneyho. Ale pokus nemůže nikdy vít, tahle trojce je mnohem slabější, než ta na druhé straně. Rest proti Adamovi, to je souboj, který bychom chtěli vidět do krve. Když už je ten set ve hře, ale zatím Adam jenom pomalu, ale jistě dělá tu svoji práci, nic extra. Chcete pořád hitpoint trochu nahlas, jo? Klidně vám to dám. Já už to teda slyším hodně, jako jo, já to nechci úplně přeřvávat. Nejlepší srovnání, takže nakonec rest. Klidně vám to ještě malinko vytáhnu. Ale dokud z toho není kill, tak z toho nejsou peníze.
Dobrý to je. Teď momentálně jediný, kdo se... No to vypadá, že ti, co poslouchají na mobilu, takže to mají potichu, no. Ale já to pak musím přeřvávat hrozně a pro mě je to nekomfortní. Pluhy, děkuju moc za 3 měsíce. Je problém. Jinak a potom ještě, pro tu další fázi a pro ty série mám v plánu teda poptat ještě další a poptat ještě další kluky, který se k nám s Aldou připojí. Nějaký viewing parties. Protože, jako, sem to můžu na Discord? OK, super. Akorát já tady teďka nenastavím tu kameru na Discordu. Já mám vyresetovaný OBS, než bych to udělal, tak to potrvá. Takže tě... Takže tě tam napíšu, Aldo, a pojedeme jenom online, jako zvukově, jestli to nevá. Já nevím, jak moc velký nerv to dostalo, ale bylo to 6. Je to, jakoby na live je to 5. Jsem tam na Discordu. Takhle dávám, máš 3. Já na live musím se přiznat, že jsem viděl pár screenů z live, jak čampioni propadávají, a nebo ze současného peče. A nebo Jinx možná zviděl. Jestli jsi neviděl novou Jinx, tak... Nazdar. Nazdar, nazdar. Jak jsi vyspal? Vyspal jsem se, no, budil jsem se non-stop. Aha. A vyspal jsi předem rovnou i na zítra? Ano, já jsem se zbudil v 5 ráno, už jakože jsem si říkal studený pot, teploty, vyděšenost. Jakože už je neděle. Bude to zajímat. Bude to hodně zajímavý. A pak jsem si uvědomil, a to je až zítra, tak dobrý, takže tak můžete ještě spát, a spal jsem. Konzervativním peči a kdy je za něm tuhle chvíli. Tak to je parádička. No, viděl sérii předtím? No, koukal jsem chvilinku, chvilkama, připravoval jsem se, dělal jsem si tak, takže neviděl celou, ale viděl jsem, a tu druhou hru jsem viděl celou, no, to bylo extrémek. Olaf Top Lane, haha. To je Adam Zvyše. Byl v pohodě, problém byl trochu v lese, podle mě. Jo, no to taky, no. Krok, já nevím, jak prostě ten cápek má tak low elo. To je šílený. Jako Grandmaster na Brazilii je fakt low elo a base. The Master 0 bodů na korejském servu je fakt padný. Hodně pěkně nás takuje a potom hlavně... Puky, díky moc za reset. Proti tomu pouku to... Hitpoint potěšej, máme Aleška, trošku je slumem, no. Vtipný, jak BDS se vlastně stali docela zábavným týmem, umí být proaktivní a v rámci světového šampionátu nám to dokázali a stále ukazují. Tu už je nějaký predikce teda na tuhle hru, podle mě už to BDS mají jako rozjetý moc hezky, vzhledem k tomu, jak dobře scalují, to je jejich klasická identita, 2 scalující carryčka, který zpravidla přeskalují soupeře, tank v jungli, engage support a pak prostě komfort, 1v1 mašina, proto plane ra a vypadá to, že to funguje skvěle. Co myslíš? Jo, zatím to vypadá za jednoznačně, no hrajou, začali hrát velice pomalu BDS, neriskují nic. A scaleovou hrál na makro, no. To bylo i předtím, co hráli, tak už začali takhle hrát, protože Crowny se do toho dostává, ale Nuke a Crowny jako na turnaj moc nemají dobrý. Takže to jedou na jistotku a na, prostě na scaleíček, no. Mhm. Ještě méně hitpoint, dobře. Na 9% tam hodím kluky. Ať to Alda nemusí přeřvávat. Jo, souhlas, jako je to, kluci říkali teďka komentátoři, že je to zábavný League of Legends od BDS, proaktivní a zábavný League of Legends. Já nemůžu souhlasit míň. Podle mě je to extrémně nudný League of Legends, který je hraný prostě jenom fakt tak, že vyskaluješ a dáš stat check soupeři na to, že máš lepší panduláčky a lepší itemy. A není to jako playmaking, není to fun to watch ani náhodou. Proto je BDS pro mě těžký tým, který mu fandit, přestože je evropský, protože mě prostě strašně nebaví jejich pojetí lolka. Ale vlastně naprosto chápu ty důvody, proč to takhle hrajou. A jsou v tom docela dobří. Takže a... Jako dokud získávají objektivy v early game, tak zpravidla prostě jako do BDS už nevyhraješ, jo. Byl hodně špatný smite teda, když jsme u toho. Ale nic, ne, oni se bojí, nemůžu nic. Měli by to jako flip, no. Ježišmarja. Můžou i klidně pokračovat dál, rest je tady vytažen, tak též by ho to mělo stát život Adamu. Je to pravda. Ale to je pozdě. Tak jeden na zpět, ale CFO tohle bylo hrozný.
No, vstanu zítra v 5, nebo ne? A budou hrát dva vietnamský týmy proti sobě. Já věřím Gamu. I když tým Velsu jako winners. A pak bude hrát výherce tohodle proti... Jemu to bude. Mám to stejně, plus ještě Adam je super nesympatický. Tak Adam je nesympatický úplně každému normálnímu člověku, protože hraje přesně ty věci, které solo nesnášíš. Hraje takzvaně Championy, který by mohl hrát na PlayStationu, vole. Ovladači. Garanty, vole, set, vole, Darius. PC opraveno, ne boys, normálně prohrávám proti Windowsu. Po čtvrté jsem reinstaloval Windows a furt to dělá. Ale už jsem zjistil, čím to možná je. Když stres testuju každý komponent, tak to nic nedělá, ale když zapnu OBS a vypnu, tak to crashne. Takže jsem to reinstaloval, to OBS, a uvidím, budu se modlit. Dobrá hra tohle, ale Jimmy Nine nemůže dělat bez flash. Kajťo, my máme teďka poslední dva dny nebo tři dny, máme never ending fight, já a Windows. Zatím Windows je 4-0, ale já se nevzdávám. Počkej, počkej, a co se děje vlastně? No prostě, hele, jak abych to vysvětlil. No, mě to tak týden zpátky začalo házet blue screen vždycky, když jsem zapl PC, ale jinak to bylo všechno v pořádku. A já jak dement jsem si řekl, OK, tak já to opravím, že jako nemáš opravat to, co jako není rozbitý, že jo? Víceméně. Reinstaloval jsem to, první reinstall se mi úplně totálně bricknul, protože Razer software se mi snažil nainstalovat během Windows instalace a celý se to posral, tak jsem to musel dělat znova. Druhý reinstall, kdykoliv, když jsem zapojil svoje wireless sluchátka do nějakého USB headsetu, tak mi to házelo blue screen of death. Třetí reinstall, už všechno v pořádku, aspoň se tak zdálo, že je to všechno v pořádku, jo. A potom zapnu OBSko streamu a najednou se mi freezuje prostě každých 30-40 minut, celý PC na 10 vteřin. Nehodí to jako blue screen of death, ale prostě to zamr, jako úplně to umře ten PC, všechno spadne, nic nejede, nemůžu nic jet. A takhle to dělá furt. Tak dneska jsem to, nebo včera jsem to reinstaloval znovu. A... No. Udělal jsem všech, co jsem mohl, pánové. Jo, to je jedna z věcí, která mě napadla taky. Není to diskem. Disk jsem testoval, není, no. Fakt jo, co by bylo. Testoval jsem ramky, testoval jsem disk, testoval jsem... Celý stres test jsem dělal a nikdy to jako neudělá nic, to co to dělá, ale z nějakého důvodu, když mám, teďka jsem jako, stalo se mi to na tom novém PC, co mám teďka jako ten čtvrtý reinstall, tak se stalo, že se vlastně, když se vyplo OBSko, tak se to udělalo. Už jsem napsat napsal, Morsovi nebo Michal, už jsem to směřil, řešil, no. Jo, dobrý. Michalovi. Že Míša tě pomůže. Jo, AP pušku, pomáhal. Vidíme, uvidíme. Nešel pro ten, ale je to normálně never ending battle. Takže tahle sejuhany si bude moc opravdu diktovat ty podmínky v těch fightech. Michal říkal právě, že to může být jedna malinká paměť na grafice z vyjebaná, ale nevno. Nákupu vypadá takzka nehratelně pro CFO. 4 litry. Ale jako normálně jinak streamovat můžeš, ne? Jako... No, uvidíme dneska. Jo, streamovat můžu, ale ten stream padne každý jako hoďku na 10 vteřin, no, tak je to takový... Menší než 3 seš nejlepší. Uděláte, že máme nějaký, když tak počítač na půjčení provizorní nebo něco. No, jestli to udělá i dneska, tak by to bylo cool. Já se nejsem jistý, my vlastně jak jedeme s Hitpoint stream zároveň s tím mým, tak možná všechny streaming PCs máme vytěžený, ale... Možná něco bych tam našel. Řekni Aleškovi, že pokud mu to hodí blue screen, jako ono je možný, že to je OBSko, že to udělalo OBSko a nebo ze zhora, třeba teď ze pojede, když jsem to reinstaloval, taky se mi to stávalo, stačí že to právě dělalo zrovna při jednou, když jsem to zapínal do VPN. A potom aktualizace ovladačů základovky. Nebo když jsem streamoval. No tady to trochu frouval, BDS. Kup si Volta tady bude free dráček pro CFO. Tak mě bolí za krkem taky. Ježišmarja, rally je balanced. Ahoj Aldo, a už si říkal exnapimu o tvým problému z 50 na 50. Pause šam. Chlapci, děkuji vám moc. A Spermak píše,
pokud mu to hodí blue screen, aby, stačí, aby mu crashnul USB port. Ale už mě to neháže blue screen, teď už mě to prostě nic neháže blue screen, teď mě to prostě jenom... Jak kdybys měl overclocknout tady PC a sekl by se ti PC, že se že ti přestane fungovat zvuk a myš, nemůžeš hýbat z myší, tak to se mi stane na 10 vteřin. Pak, ale nemám jako nic overclocknout. Děkuji velmi pěkně za donate tady panu Hexičekovi, ať si koupím Volta Term. Co to je ty vole? To je nějaká mast pro starý lidi. A je, ne náplast pro starý lidi, hřejivá náplast. Tyva, to bych mohl koupit. Bolí mě zatím krkem jak svině. A to přejde. To přejde. Každopádně díky moc, kamaráde. A 2 litry mimochodem, Objective Bounty... A ještě jako Vandererovi, že mi Alda má povědět pravidlo pade na pade, co to je? Pravidlo pade na pade? Nebo problém pade na pade. Jestli to zase se subama, tak mě zase bejtujou. Aha, dobrý. O tom já už nehodlám mluvit. Z nějakého důvodu jsme se ocitli v situaci, kdy Nak ještě nedokončil svůj Rabadon. A G-Man má 3 itemy a to je obrovský rozdíl v tuhle chvíli. Teď máš ten rabec, ale i tak. No právě, že o tom mluvím pořád, takže už o tom nesmím mluvit. Ty vole, tohle je prostě ale šílený bizár. A tohle je Aldo, ten tvůj obrovský gigachat build, o kterém jsme mluvili, jo, který by the way teda způsobí. Přesně tak. Který by the way teda způsobí, že přestože jsi vyhrál laning phase a máš víc peněz, tak máš 2 itemy proti 3. Není pravda. Není pravda, tak se podívej. Podívej se na Jace a podívej se na no to jo, na ale... A kdo je teď silnější, ha? Hej, tak Jace není balans. Aha. A o tom, že postavit jakýkoliv jako AV champion, není, v midgameu není silnější champ než Jace. A. Ale když hraješ tak, jak hraje Nuke, tak jako ten build není prdo dobrý. Ty se nesmíš nechat ostýdit. A oh, on flashnul z jeho vado, ty vole. Nice. Deeper BDS. Jo, nesmíš se nechat vlastnit, to je hezký, ale to je jako stejně... Proč nemá, on měl jít na Azira zrovna, jel dobrý Source, Landris a ten Nashor a pak Deathcap. Jace je hrozně OP na 3 itemech, jo, to je Nashor není dobrý moc na Azira. S humanoidem a on říkal, že není silnější champ než Jace na 3 itemech. A na 4 taky. Tak to víme, že jo. To nás nepřekvapí. Tohle, a on trefuje každý IQ, to je normálně kapsu Jace. Tohle vypadá mega bad pro BDS, okay, ne, to je v pohodě. Jace to fokusnul na seta. Chceš shareovat obrazovku? Můžeš, jestli to... No jestli to chceš jako, abys to měl v reálném čase, víš? Se mnou. Jo, to by bylo good. Já to mám teď zaplý, že mám zaplý hitpoint s tím. Abych měl komentář, ale... Máš to tam? Po. Nevím. Hledá něco v křoví. Ten flash to zdíbil unlucky, protože on chtěl flashnout před. Tím než ho grabnu a dám do svých spárů, ale to se mu samozřejmě nepovedlo, to už vím a tady... Tady dle mýho, kdyby to Jace hrál safe a nešel in ekvečkem na toho seta, tak to můžou poukovat. A možná to bude velký problém pro BDS. Neměli Summoner spely a byli v čouku. Nashor je v tuhle chvíli úplně to nejdůležitější. BDS by ho teďka měli využít hlavně na tlak na tu soulu, která tam bude. Teď jsou zase BDS na koni. Crowny má neskutečnou hru, neskutečný zápas, 3,5 itemů pro něj, dokončená bodka. A budeš mít možnost s tím baronem tlačit na Mountain Soulu, jak jsi zmiňoval. A možná tady se bude lámat ten chleba. 2,5 tisíce. Šílený, jak je ta Shujin meta. Už jsme čtvrtroční kamarádi. Jsou hrozný itemy. 2 itemy ti dají 1000 HP a 120 AD. A to nemluvím o aktivkách, ability haste a... Ježiš, don't get me started. Hele, je... Jako je prostě blbý, že teďka máš jednu building path v podstatě na všechny bruisery, nehledě na tom, jaký je jejich kit. A vždycky je nejlepší jako Gordringer tady s tím letím. To je prostě fakt jako špatně. Na druhou stranu aspoň máme nějakou změnu, protože předtím to byl zase jenom Dead Dance, že jo? Tady si stavil každou hru na všechny. A byl broken taky, takže
a mohli ostavit i marksmeni a všechno a medlane dřevole pomalu. To bylo takový v pohodě, že jako jo, stavilo se víc buildů. Jako většinou víc mytických itemů, ale byl Death Dance broken hrozně dlouho, že jo. Ale jako bylo to jenom díky jenom proti ADčkům, no. Teďka máš prostě tyhle itemy, postavíš proti Mageovi a jsi nesmrtelný. Jo, to je prostě pravda, no. Blbost, no. Jako to je... No počkej, ne, Death Dance byl taky proti APčkům, že jo. To rozkládá damage AP, AD, všechno, jako jo. To jo, ale šlo hlavně o to. Armor AD, no. Hej, tohle, jako Jace bude tady poukovat, jim jsou v BDS, musí engageovat. Jsou v špatné pozici, ještě jedno ekve na Sejuani, nebo toho. Jaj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 
dobře. Ty vole, Adam, vole, hraje videohry. On se tradne. Ale už mají draka, otázka je, jestli to potřebuju fightit, podle mě ne, protože Jimmy je v zádech, že jo? Už tam položí týpírka, neměl bych pokračovat. Ulala, tohle vypadá bad. Ježíš, to posrali. Ježíš, to posrali. Ulala. Tam, potom mě, oni to měli sendnout dřív, než byli všichni na půl HP. Proti Jasovi musíš vždycky si vybrat jednu linku a full flashnout, sendnout to. Ale myslím, že měl flashnout to z Jace, kde ten byl solo a neměl flash a prostě se Sejuani ho nezaultí. To jsem fakt nechápal, jestli to bude v replayu, tak se na to koukneme a uvidíme. Připadá crazy, že přichází strašně brzká Zaya ultimate, strašně pozdní Azir ultimate, drží si flashe a vůbec, že se jako do téhle situace dostali. Ale dívej, jde na botu, jak se... No, to už je pozdě, nevermind. Jako tenhle engage podle mě nebyl špatný v základu. Nebyl, ale měl přijít dřív a já nevím, proč Zaya nedostala, ona dostala Maokai ult a proč to nehráli znova. Dál ale teď? Proč utíkali teda, když už to rozjeli? No, ten engage byl good od Adama, dle mého, ale víš, co se stalo, já jsem viděl, Zaya dostala, ona měla ultnout Maokai ult, aby follownula ten Adamův engage a dala tam 4-man ult Ečko a fightila s Azirem. A Azir to měl taky full send note. Ale tohle je prostě problém BDS, oni mají jednoho playmakera, a to je Adam, a zbytek týmu je komplet AFK a jsou to hrozný bety. Hrál hrozně beta. Jo, 777 damage za Zayu, když máš oba summoner spely a Adam dá 4-man engage. To je... Jako je pravda, že tam Nuke měl nalítnout, je Nuke note. No, jako oba Nuke jako a Crowny tam prostě měli jít na ten formen. Stačil ten Azir, ani nebylo potřeba Kaiza, že jo, aby riskoval. Jo, Azir, stačil když Azir. Tak... Ale flamu oba stejně, oba dva prostě, a stačil Azir flash ult na 4 lidi, dead všichni. Zaya flash ult na 4 lidi, dead všichni. Ale prostě oba dva nic. Oni ty s vámi nespali mají, ale nechávají se do late gameu. Co se stalo, byl jsem se vysrat a je to vyrovnaný, tak už nechoď, nebo ještě prohrajem. Neobjednávej si to KFCčko k obědu. Nepletu nemělo počítat a nemělo by to počítat ani kvalitu individuálně hráčů. Jo, on to prostě počítá, že to čas dát především gold lead a objektivy, které padají. Je to trénováno z minulých let. Ale nejprve dokonalý, snad se k tomu dostaneme. BDS teď ale musí zdokonalit hlavně svůj herní projev. Protože posledních 15 minut je hra jenom jedna velká motanice a nikdy nevíš. Jimmy je teďka hrozně strong. Měl by ho nechat na tom midu a nepušovat do té sideline. Kaiza může hrát side úplně v pohodě, navíc má reálný gap closer a Jace bude získávat perma právě na midlane a může poukovat dál, že jo. Mám pocit, že Jimmy hrál v naší akademce, to je funny, v 100 Thieves akademce a teďka hraje na Valus CFO. Američan to je. Jimin? Jo, no, on je jako... Určitě. Ne, je to Američan, ale jako... ne etnicky. Jo, rozumím, protože... Já jsem byl docela přesvědčený, že on je Tajvanec, no. Místo narození, Tajvanec. Ale jako když hrál s náma, tak mluvil plně americky. Ne anglicky, americky. Amerikánsky mluvil? Amerikánsky mluvil. Jako Maokai Jace, Kai'Sa, to je nechutný pouk a musí to sendnout. Jako začínat proti pouku Baronám, buď to musíš rushnout, anebo musíš sendnout jednu stranu. Jako
Tam to Jace trochu intuje, že no tohle. No jaj. Mají strach. Mají hrozný strach a naprosto zbytečně. Jace tam má hrozně zbytečný strach, má flash a všechno. A... kořenovou zeleninu bych tam poslal, normálně to rozjel. Jo, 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 přesně, přesně. Tohle byl heist. Tvoje, pozor, tady Američan z Taiwanu to chaseuje. No, oh, Gordrinker, Starax, I did, okay. Tvoje, docela to bolí. Jinak, jmenuje se Cheng Jimion Haochun. Má místo narození Taiwan. Ale, okay, typický amík. Mluvil plně amerikánsky mluvil, okay? Dobře, dobře. Tvoje ADčko jdou úplně na druhou stranu od toho fightu, ty víš, že tohle potenciálně... A já byl, koukám, přes rok byl v akademce. A nelovíš navíc nic, tam není žádný low hráč, Crowny se vyléčil dostatečně na to... Ale bylo to jediný angažmá, který měl, by the way, na západě. Baron v ruku, yeah. EDS a jak říkáš, zámen to tam... A on začal v Dong Texu, potom hrál Hong Kong Attitude. Jo. A potom byl v Machi eSports a pak šel do NA, no, do akademky. Shadow Flame Azir. To mě docela překvapuje, teda, že mluví plyně anglicky, většinou to neumí, tady ti kucí. Tak tohle je totální monster grief, kde je Voidstaff? Kde, proč postavil Shadow Flame? Ten Azir? K čemu ti bude Voida tady? Je to mnohem lepší v tenhle moment na Magic Pen. Máš tam Mercs všeobecně, ale sport má hodně MR, ale i tak skrz MR ti to dá větší hodnotu. Jo, skrze single target penetration do frontline určitě, ale do backline máš větší damage, jo. Jsi víc, jako, já bych tady šel pro Shadow Flame vždycky teda, se přiznám. Jo, určitě. S tím buildem, který máš, stejně víš, že nebudeš zabíjet rychle tanky, jako, to není cíl. Já, oni dostávají Fnatic Comp. Tohle je Fnatic Comp a to je tak strašně já to slovo nemůžu říct, ale vy si to domyslíte. Otravný, si chtěl říct, annoying. Ano, otravný, ano. Jako Jace má Kai v late gameu s Kajsičkou, Poukem s AP, dobrý Labrov engage, ale... Ty vole, ale oni prostě... My tady budeme spát u té hry. Jako BDS získávají Elder Drakea a já ti můžu garantovat, že s ním neudělají vůbec nic. Tak kontrola objektivů pro CFO je skoro tragická. Je to těžký pro ně hrát, oni se úplně nemůžou procpat, oni musí čekat na ten pouk, oni jsou tady opravdu. Na pospas, jestli Jimien trefí ty shockblasty nebo nikoli. Naopak BDS jsou na pospas tomu, jestli najdou ten engage nebo nikoli. Tohle byl výborný engage, ale potom teda Adam se tam zasekává. Už jim nepoužil ani Haymaker. Tady ho použil, OK. Trošku greedy s tím hledáním pouku a ten cooldown tam nejspíš nebyl schopný dorazit a potom opravdu je to hodně awkwardní, ale myslím si, že tam ten angle na flash úplně nebyl. Důležitější, ale táhle část... Proto zahrál mega dobře, no. Q-flash na 3 lidi. No. Zdržel je tam, no. Ale to dvojitý večko měl dát na Maoka je pryč, aby to zajistil toho Eldra. Jako pokud nevyhrajou s tím Eldrem, tak už je to opravdu na report. Mají minutu a půl na to, aby tu hru ukončili. Pokud to nezvládnou, je to velký problém. Mají hard engage, mají dobrý championy na toto ukončit. Může tankovat věže, podívej, má úplně na salámu s tou Sejuani. Můžou prostě hrát rundown, můžou team fight pod věží, kterou celou dobu bude tankovat ten Shio a jsou úplně v pohodě. Je to ještě minuta, to je slušná porce času, kterou mají setup lead dvě lenky, to musí být prostě... Fight, proč? Peťo, matematicky zajama 60 MR, vyplatí se Vojcta. Já bych tě unerdoval. A počkej, to ti pak spočítám. Myslím si, že jo. To tak nebude. Tak z Vojcty máš 24 Magic Pen, když máš 60 MR. Ještě víc, protože 45% ne 40. Míň, protože už máš penetrační boty. Ale ono procentuálně se počítá first, víš? To je ta opí strašně, Vojstav je nejvíc bo... Právě, že v obráceně už. Už? Od kdy? 5 let? Ne. Jo, o... Tak to musíme stát čeknout tady. Holy fuck, protože... oni prohrajou s Elder Drakem! Team fight, enemy bázy! Já to potřebuji, já to nechápu.
Ale... KJ spíknul na bota, vyhrává. Já jsem docela přesvědčený, že... Vole... Jako Sandisk to zahrál líp než zbytek týmu BDS. Ty vole, co se tam naučil v té akademce, ten týpek nám shitstomp na Evropany teď. Tajvanské Američan, ty vole. Prostě já to potřebuji vidět znova, já nevím, co se stalo, já jsem tady byl moc busy hádaním se s tebou. Prostě Zaja má flash. Počkej, Labrov možná odbrání ještě, jo, oni nefinishnou. Jak můžeš v late game fightu se čtyřmi itemovým Azirem a Zajou prohrát teamfight. Azir, no, chyba on... rel engage, no, a Zaja neultne nic, ani neflashne nic. Krávný brada. Ale tohle, kámo, já flamu vždycky hráče, když tohle dělají. Všimni si krávnýho nukleera. Oni jsou každý fight vedle sebe. Oni se normálně drží za ručičky, jak dva bratříčci, a prostě všude jsou spolu. A ten Jace potom drží vždycky trefí EQ na oba dva, rel engage ne na oba dva a je to prostě tak strašně bad. Tak další Baron, rush, oni to můžou rushnout, mají mega damage. Ale type musí pok. Co ten fight? Okay. Zas next elder guys, postavte se do fronty. dobrý flash. Pikem, jak dlouho jste dali hry? Nejdelší hru? Order of calculations, by the way, tady mám pro tebe. Magic Resistance Reduction Flat je první, potom Magic Resistance Reduction Percentage, takže Vojda je až druhá, a potom Magic Penetration Percentage, a potom Magic Penetration Flat. A podívej se u armoru, jestli to je stejně, protože tohle je mega divný. To nemůže, to museli udělat tak 2-3 roky zpátky, ne 5 let zpátky. Počkej. Musíme prvně porovnat, co má... To by mohl být ten plán, který tady... Že by to změnili jenom u Magic Resistů. Baron má na sobě 2 minuty, takže tam máš prostoru a času víc než dost. Neudělat jenom nějakou hloupou chybu a měl bys to mít. Čekaj, já jsem to tady. Ten Baron bude trvat neskutečně dlouho, můžeš přerotovat do Eldra. Tady jenom sebereš třetí inháč. Tu chvíli Elder Drake je nehratelný, nebo počkáš, až se šavnou ty vlny a se třema inhibitorama navolkuješ ke zničenýmu... Já to hned, promiň, já to dohledám, jenom teď koukám na tu hru, jo. Jo. Já taky koukám, jo. Jako oni BDS by to měli vyhrát, prostě to ne, jako... Ten poke od Jace už není tak relevantní teďka. Jako byl v midgameu. Tam prostě jenom netotálně to nenaintit se Zajou a Azirem, ale mají flash cleanse a ult. Holy moly makarou. Tři barony a jedem. Tohle by mělo být clean. Tentokrát si jel aspoň účko. Nice. Jesus Christ, ale tohle nemůžu poslat to vážně. Jako. No. To je špatný. Jako nehraje, je tam spoustu chyb. No. Takže calculations a magic resistance reduction. Já se udělám, co dává Void Staff. Void Staff je Magic Penetration, Magic Reduction, Magic Resistance Reduction budou, co dává Magic Resistance Reduction například? Tady nějaký ukázky. Není. Jo, protože Reduction a Penetration je něco jiného. Jo, přesně tak, tak já se jenom dívám, co je co, ať v tom nemám guláš. Void a Pena. Reduction jsou většinou skilly jenom. To znamená, že prvně Magic Resistance Reduction Flat ze spellů, potom jo. Percentuální. Ze spellů taky a potom máš a potom Voidu, Magic a potom Penetration máš... jsou otočený. Ty vole, co to je? No máš percentage. To znamená spely se počítá a redukce, procentuálně. Redukce, je to divný, ale. Redukce MR ze spellů se počítá obráceně než z itemů. Ano. Ale proto je ten build hrozně OP, víš, proto to abuse hrozně. Yes, tak v tom případě máš pravdu. Omlouvám se.
Ale nevě, já myslím, že to je přesně obráceně teda. Já myslím, že spele mají percentage a flat. Jsem si říkal, na tohle bych jako sadil trenérskou kariéru, ale nejsem si až tak jistý, abych proč to mají spele v obráceně? Ale vím, že to abízou všichni hráči, no. Proč to mají spele v obráceně? Tu kalkulaci. Nevím, je to tak, no. A proto třeba Draven se starýma runama byl úplně nejvíc broken věc, protože ty jsi měl 19 armor pen runy z těch takových těch quintencích a tak. K tomu jsi postavil Brutalizer a pak Last Whisper a dával si normálně tankům true damage, protože Last Whisper bylo taky 45% jako Voida. Takže lidi, co měli 200 armor, ty jsi měl třeba prostě, nebo se stovkou armor, ty jsi měl 45 armor pen, jenom z Last Whisperu, a pak jsi měl dalších 45 armor pen třeba z toho, z jednoho itemu, jako je Brutalizer plus armor pen runy, a dával si true damage do tanku, co měli 100 armoru. A dřív nebylo tolik armoru, jak je teďka v té hře. Jako dřív ti tam tank běhal se 120 armorem a byl rád, že je tank, jo. Starý dobrý časy. Je to tak, ale pořád Shadow Flame vychází líp. Když spočítáš zbytek. By the way, na ten třetí item. Podle mě to itemizoval správně. A Voidu jako čtvrtou. Když připočítáš prachy, připočítáš Magic Pen přes štíty a připočítáš Total AP, který dostaneš, tak seš Shadow Flame líp. Jo? Jo, jo. Ale není to zásadní rozdíl teda. Jakože, když bys pro tebe bylo rozhodující, jestli máš 300 nebo nemáš 300 goldu, jak můžeš koupit Voidu, no. Ale máš tam scale z klobouku a Voida dává jenom 65 AP, takže připravuješ se o další staty, který už máš předplacený, že jo, tam. V tom itemu. Takže in total to vychází líp, no. Takže je fakt děsivý a zarážející, že je to tak složitý a neprůhledný, že se o tom musí hádat profíci, co to hrajou celý život, co pak mají dělat casual hráči. To je bohužel League of Legends, kamaráde, není to Fortnite. Prostě ta hra je v tomhletom jako složitá, to je taky důvod, proč vždycky, nebo proč už nemůže být... Dejme tomu, nejpopulárnější hrou na světě pravděpodobně stále je, ale proč nemá jako příležitost vlastně být extra zajímavá pro širokou veřejnost, který v tom nemají žádný background. Druhá věc je, že jsou to informace, které upřímně casual hráči nutně nepotřebujou. Jakože... Zapnu vám hitpoint, nebojte. K čemu ti vlastně bude, že víš, jak se tady tohle to počítá? Většina hráčů nad tím ani přemýšlet nechce, prostě kupujte mi, vole, tenhle fialovej, hezký, vole, ten má resisty, koupím tohle, vole, to je v doporučených, to postavím, vole. Tohle mi poradil týpek na Mobile Fire, jedem. Kdybych chtěl hrát tu Kaisu, může jít tu klasickou krytující. Samozřejmě tam je ta on-hit verze, ta taky není úplně nejhorší. Ale jako stejně to, co děláme my, že vypočítáváme Magic Resist, tak to dělají jenom ti gremlini, co jsou zavřený u Strady ve sklapě a hrajou s Engine One Trick 6000 herkuse. Jo, u Foresta, vole, pod schodama jsme zavření a počítáme. Ano, přesně tak. Nakonec se dále Rensek to bude, naslepo, to se nezmění. Shio půjde pro tou Maokai, ten trade, jak jsem říkal, a s Kaisou se nebude spěchat. Je to i z toho důvodu, že opravdu tam ten Ezreal pro Crowny, kdyby se chtěl hodně přiblížit tomu, jak vypadala ta minulá, předminulá série, no, tak dokonce. Je tam Tristana. Víš, že jste král? Vás teda volit nebudu. Jde. Může být Cassante Kajsa, ale zase jdeme pro toho Aatroxe. Něco, čeho se... Co to sakra, počkej. Já mám radši Renska než Aatroxe, myslím si, že ten matchup je trochu příjemnější. Jo, Renektona. Hele, tady je výpočet třeba bonusového poškození. A když koupíš Void Staff a cíl má 100 Magic Resist, tak zvedneš svoje poškození o 25%. Když postavíš ale Void Staff v moment, kdy má cíl 30 Magic Resistancí, tak si boostneš damage o 10,17%. Jakmile to tank, který má 200 Magic Resist, tak ti to boostne 36,36% damage. Jace, Tristana pro Nuka, když mě může přijít.
Je tam ta Cassiopeia? Koby, reálně máš na ADM Renekton a budeš hledat ADčko na botu, takže tady jako BDS neměl úplně preferenci na ten ADM mid, když bys... Kde to bereš? Hodně, na fandomu normálně. Jsou tady ty výpočty a všechno. Zajímavý je, že pro Armor to nepřipravili, abych porovnal efektivitu. Ale podívám se na cost efficiency, protože cost efficiency je to, co nás ve výsledku většinou zajímá úplně nejvíc v League of Legends v rámci předmětů. Je to asi mezi Syndrou a Jacem. To CFO můžou vzít. To je hodně stabilní BDS kompozice, máš hodně scalingu, máš silnýho Renekona do early game, máš slušný spárování. Jako ban na Zaju, aby si nepustil na blue side, když víš, že teďka nebudeš mít ani Kaizu, ani Zaju a hraješ do Kaizy, to mi připadá teda jako docela děsivý. Kluci jsou poměrně odvážní, to se mi nelíbí. Je opravdu takový problém pustit Zaju, když máš Kaizu? Podle mě není. Já prostě nevěřím těm ostatním marksmenům. Teď přijde Ezreal ban, přijde Sivir ban. Tristana Zeri se to hodně omezuje. Možná ta Kalista. Sivir ban a týpek bude hrát Zeri Jinx, podle mě. O co, Honzo? O co, že ta nebude Kalista? Nebude hrát Kalistu, souhlasím s Fílou. Tady by to... Jakože kdyby Crowny... Týpek na to nemá kule, podle mě. Nevěřím tomu, že na World Stage to pikne. I když jako mají 1-0, no, tak teoreticky můžou, ale... Sivir o něco... Já bych tipnul, že Kořeň na to nemá kule. Ty vole, on to fakt veme. Dobré no, tak jsem zvědavej. No dobře no, je to tedy Kalista pro Crownyho. Já se to neskutečně těším. A podle mě to pikuje jenom proto, že je to 1-0. Tady blokoval hodně těch příjemných matchupů. Je tam pořád rel, kterou by Shousi mohl vzít. A Kali dokonce pro Jimmyena. Rozhodně zajímavý havor. Kule velikosti balónu na jogu. Ano. Skákání dopředu. Playless. Dobře. Silence no, dobře. Není real. To je v pohodě, Rakan by tam taky mohl padnout. Nějaký engage, nějaký lockdown na tu Kalistu. Znáte na Alistar, přece jenom Rakan je sice fajn, ale můžeš odpovídat tím Alistarem nebo real. A... Alistar... Jinak, když jsme u gold efficiency, by the way, tak největší gold efficiency ze všech předmětů ve hře, který si můžeš sám normálně koupit, tak jsou všechny support itemy, víceméně, až na výjimky. A myslím si, že jsou tam úplně všechny. A potom největší gold efficiency, což jinými slovy znamená, kolik, jako kdyby, jak moc se ten předmět vyplatí, kolik ti dává, kolik stojí, poměr cena výkon, jinými slovy, jak my říkáme, že jo, tak má Doran's Ring. Ten buffnutej teďka už to je, jo, nebo? Jo, jo, jasně. Doran's Ring má dokonce větší to value než spoustu Ornn itemů, a nebo než Guardian's Orb, což je ten začátečnický item z Aramu. Doran's Ring má... A když počítáš normální itemy, tak Nashorstuf je nejvíc, ne? Nebo co bylo nejvíc? Já si pamatuju, že Nashorstuf je hrozně OP. No, jsou to teďka ty Doran předměty. A potom je tam Hullbreaker. No, Hullbreaker, ty vata. Hullbreaker a Krauna. Krauna a mobility boty. Hullbreaker. A pak jsou tam attack speedový boty, Everfrost, Stridebreaker, Gordringer, Nashorstuf. Ale jako ten Nashorstuf má 120%. Já vidím, že base stat je 143, gold efficiency. Kde se na to koukáš? A na fandomu. Fandomu? Aha. To je divný. Promiň, na co koukáš? Nashorstuf, na Nashorstuf má 143%. A to je jenom base staty. Já ti to pošlu. Jo, analysis, když já posílám do chatu svůj odkaz, když tak. Jo, tak já si pám na tvůj. Jo, si koukáš rovnou na gold efficiency. To mě actually zajímá. Já tam, když, já to dělám takhle, že když si otevřu, to je divný, když si otevřu i temy a tam si otevřeš cost analysis. Poměrně, podle mě, poměrně dost, když máme potat celou kariéru. Poslal jsi mi někam ten odkaz? Na Discord, jo. Ale asi jo, ta Kalista tam trošku zbývá. Nejsem si jistý, jestli je tady update, nebo kde, někde možná není update live, víš? Bude piknutej pětkrát. Epic. To ability haste 15, to ability power 50 attack speedu. Všechny turné, co už máš. Aha,
Kde to vidíš tady u tebe? Já to tady nemám nikde. Když si to ten rozklikneš, já se spojím na stream, tak si tam dáš cost analysis, musíš to rozkliknout, tam je expand. Klik. Kde? Hnedka potom, hnedka jak máš recipe, tak pod tím máš cost analysis. Jo, už to vidím, promiň. A to expandneš. A tady ten item je úplně šílený, protože to je jenom 143% gold efficient jenom z base statama. A to ani není, když máš, to ani nepočítá, že máš dalších 13% gold efficiency za každých 100 ability power. Takže teda jakože doba. A proto třeba... Zajímavý, ale na té stejné stránce v jiný záložce mají tu gold efficiency spočítanou jinak. Je to divný, no. Měli bys to dát do pořádku. Možná je to to čtení světového šampiona. Dřív tady ten item, proto třeba Oriana, jak on hrál Oriana Smite s tímhle itemem, ten Power of Evil, ty vole. Všichni smáli, ale... Už to začíná ta Kalista, já jsem to říkal, vole, kdyby raději ty kule neměl. Začátek, který by se s Kalistou představil. Ale to je asi docela zajímavě navazuje na to, co jsme teďka rychle... Týpek nemá flash, nemá cleanse, vole, už je mrtvej a stálo to, vole, nic. Stálo to prostě, vole, dva flashe, vole, tanky. Tohle je analýz diff. Normálně nějaký level 1 analysta jim to tam načmáral na tu tabuli, na ten whiteboard v tom roomu a... Minimálně tímhle no, mám takový pocit, že BDS vole jsou namočení v roomu trochu, no. Tohle je jako, tohle je... No a nevím, co kouří tyhle words, ale je to fakt šílený, jako stumpnou Ameriku a pak mají problémy proti... No, otázka je, jestli tady ten Taiwan není o tolik silnější než Amerika, no. Ale jako podle mě to ukáže jako hlavní fáze. Jste porazili i nás, jo, takže zase jako bacha, ale bylo to bedička. Podle mě CFO jsou jako velmi dobří, jako celkově ten tajvanský region je velmi dobrý. Jo. A říkám to hlavně i v tom kontextu toho, co se teď stalo s tou Kalistou, protože jako historicky prostě tam ty týmy mají, ať už to byly Yowie Flash Wolves, že jo. A nebo ať už to prostě byly dobře úplně na začátku, tak Taipei Assassins, to prostě jako, oni tam umí jako dodávat ty talenty. No jasně, i HQ eSports Club. Vidíš mi Discord stream? Yes. Už jsi dostahoval záznamy z našeho internetu, pošlu ti fakturu a zapínám ti to. Proto je teďka pod svojí věží Adam, ale v tuhle chvíli dělá to, co Adam dělá nejlépe, roamuje na midlane, Jimin dostal minimálně ten ping stopu. Už to jde. Adam super. Nemá úplně jednoduchou pozici, tam by potřeboval i dice. A potom flash, aby se mohl dostat na Jimena a ten v tuhle chvíli nepřijde. Se dělá někdo World's Party Watch naživo? Myslím si, že ne. Nevím o tom, že by to někdo dělal. A jsou schopni hrát hezky v pohodě even. Navíc teďka pokus na Labrova nejspíš. Možná bude něco na finále, to většinou bývá. Nebo na semifinálku. To dělá nějaký jako bary nebo podniky. To asi jo, ale vyloženě nějaká velká akce, že by byla, to nejspíš nebude, no. Totiž jdi do Koreji, týden před finále. Počkej, týden? No, na týden tam letím, po semíčkách. No to je týden mezi semifinále a finále? Jo, tam je týden mezi tím. Aha, ok. Kalisty, ale ty peníze jestli ještě nezúročil. Snapy bude reporter, live on reporter, live TV. Přesně tak, já budu a... Jak se to jmenuje? Rosnička. Peter Jurko, Rosnička. Mi bude smutno, to uteče jak voda, Štěpánko. Tvoje, už jsem dostal za úkol, vole, ať si koupím obrovský kufr a jdu tam vykoupit veškerou korejskou kosmetiku a v oblečení, který existuje. Klasik, no. Bacha na oblečení, oni mají malinký velikosti v Koreji. Tam je M. Tak ona Štěpánka není zrovna dvakrát velká, takže ono je to moc dobrý. Teďka si koupila XS bundu a je obrovská, vypadá to, jak kdyby to zdědila po Strejdovi. Ale Crowny ani nemá manu. No, mohl bys potom najít reset. Nemáš svého junglera. Jimin neměl nakoupeno, ale to Shio taky ne. Máke má 16 CS. Shio teda hodně ztrácí. Protože squatuje na outlane s táborákem už půl hodiny, že jo? Jo no.
Ono, když pikneš Kalistu, ale pak seš insecure, tak prostě jungler tam musí být. Jenom tu linku jako neutralizovat, že tam ani nechceš hlovit ty výhody. Je to problémeček trošku. Na druhou stranu chápeš kvůli tomu matchupu, když tu příležitost si dostal, tak nechceš udělat chybu. Na druhou stranu. Na kolik to CCA vyjde, pokud to můžeš říct. No, mě pozval Riot, takže já to mám vlastně celý placený Riotem. Ale vzhledem k tomu, že mi chodí vlastně ty potvrzení, letenky, hotel a tak dále, jako na e-mail, tak tam vidím i co za mě zatáhli a vlastně asi čas, abych jim poslal dopis, že si jich moc vážím a mám je moc rád, protože je to drahý výlet, hodně drahý, no, hodně drahý. Instantně teleport na zpátek. No, stále to zůstává na tom, že Sean má ten jeden kill z té první potyčky, že má nějaký slušný CSK navrch, to se taky musí nechat, tam opravdu Crowny neměl úplně nejlepší čas právě ze CSKování, všího se potká s restem, rest ale nemá úplně informace, takže tohle bude pouštět a jenom se spokojí s tou informací, co dostal. Já stále čekám na Dovču autem do Chorvatska, udělám řízky a jedem. Nějaká malá výhoda, kterou si můžeš uzmout. To teda, asi koupím ledvinku. A je to zlepšení od CFO, v rámci těch neutrálních objektivů. Sluneční brýle na pumpě. A to musíš jít ve starý feldě, nebo ještě v tom horším autě, který sedí každý 3 hodiny zahrde a musíš dát pauzu povinnou. Jo, bez klimošky. Bez klimošky, ano. A budu všude zvát, že jedem na jugošku. Žádnej meďourek, jo, budeme všude zvát, že jedem na jugošku. Vezmu si ponožky do sandálu a kraťasy, absolutně nevkusný v barvách České republiky. 120 plus sandály a bílé pusakle, ano, ano. Životu má míň a proto a bez navigace, jo? Bude navigovat ještě panka, abyste jo, si utužili. Abyste si s mapou utužili, ano. A budu jí říkat mámo. Mámo, přijde s mapu, tady nějaký Tatar na mě mluví, prosím tě, já ti vůbec nerozumím, ty vole. Jsem se ptal, kudy mám jet? Na jugošku. S levelem 6 by měl být poměrně safe. Ten heral. Tam bude za 15 vteřin. A chcací pauzy zásadně u silnice, ne na žádný benzínce. Přesně, tam by za to chtěli 50 centů. Co můžu vychcat tady u stromu zadarmo, ne? Ultimátka vypršela, ale je to opravdu jenom ten trade. Jo, Štěpánka nakoupí majky. Adam musí flashnout. No, jak poznat Čecha na 100 mílí, ty vole. Starýho. Nabíhá Adama. Ty vole, to jsem nečekal, že bude hrát. Tak to jsem nečekal. Kámo, takový riziko, že obětuješ celou waveu s trakařem s 12 milionama za to, že víš, že pak trefíš celý kombo za Aatroxe, nebo prostě jenom ztratíš tu waveu. Ještě je brzy. To bych v životě nebral tenhle play, v životě. Líbí se mi to. Týpek si věří. Ti slovenští streameři jsou prostě vole v tomhle hustí. No. A co dělá Crowny ve frontline? No špatně, okay. To zahrává, ale má štěstí. Ultima moc brza. Jak se tam dostal ten Crowny do té frontline? No to nevím. A tohle byl free kill na Crownyho, no. No ještě možná bude. No to, ty vole, nehrajme, prosím, nehrajme Kalistu. Já, jako no flame, ale prosím. Jakoby mohli bychom mít hezký věci. Jako, nic proti Crownymu, ale ty vole, tady prostě, tady si bráško mohl hrát, vole, Zeri Jinx, já vím, je to na prd, ale tak to je tvoje věc, že si banuješ záju, vole. A mohl si hrát něco scalujícího, stát vzadu, kdyby ztrácel 20 CS, tak ti to všichni odpustějí, protože si řeknou, že scaluješ a je to cajk. Teď hrajem, vole, Kalistu, od levelu 1 bez summon respelů. Hrál to příliš agresivně a rest potom, přestože netrefil tohle, tak... Ten flash ho hlavně dostal na range shot dvojitýho věčka, Renska ke zdi a už tak tam nebyl counterplay a tohle je ještě ta situace teďka na botu, kdy teda krásný key flash. Každým světě měl snad Crowny umírat. Kašička moc zaučila brzo. Ta byla ale dobře skátrovaný a potom tam
Přežulta nic, no. On, kdyby Shan přesflashoval tu Fate's Call, tak měl minimálně dva, jeden kill, možná dva. No hlavně by se tady tenhle zbytek trošku nezvrhl, že? Ale tady vidíš rozdíl mezi tím, mezi Karzim a mezi Crownshotem. Karzim na tohle Q-flash zareaguje. Magor to flashnul. Já, dědeček, hříbeček, vole, bych musel být tak 20-30 let mladší. Dědeček, hříbeček. Ale prostě krám... Víš, v playoff to každý takhle flashnul a já opa... Dej si rename na vestu. Dnes tak už nejsi stovkovej zloděj, dej si dědeček hříbeček. No, super, já myslím, že to někdo nezebral. Jdu to tam střelit hnedka teďka. Jsem si taky vybral už, vole, nickname, na, si dám rename dneska. CRS mohl uvázat Adam, aby protočil to třetí kvečko, takže Adam nebyl v problémech. Tomu ani... Nemusel jsem zmínit tu ultimátu. Těch 200 k Blue Essence se za něco musí utrácet. Já rename za Blue Essence, že jo? Můj táta je policajt, je top. Co to pak zase změním? Jsem se měl rád, že táta dělá v Riotu. Správná volba. Někdo tentokrát Shanovi i poradil, jo, i v téhle hře to je 100% správná volba vzhledem k tankovi v džungli. Adamovi, který taky bude poměrně nepříjemný, to prostě nebude. 100 zlodějů mraz. Ať si dá rename na 100 zlodějů mraz. Ne, není to available, dědeček, hříbeček. Svůj dominus, ale i přes to... 100 zlodějů mraz můžeš. Možnost, je jedna V1, i přerušení. Braní té Vardy. Vyná je dva v jedno. Vyná je UV. Můžeš být ještě dědek hřib, no. Ne, já to vyšmelím. Já to vyšmelím. Jde se šmelit. To Ičko s tím nejde moc vidět, takže tam dáme hříbeček. Nice. Stejně tak res na topu má Gordrinker. A tam svůj TP taky použil, takže tam je to jenom takhle dorovnání. Je to tam. A vždycky takový pocit, že jakmile Adam hraje nějakýho čempa, o kterým actually ostatní ví, co dělá ten champion, protože ho hrajou i ostatní, tak to prostě není moc dobré. Nebo jako, nevím, jestli je na tom Aatrox teďka tak strašně dobře, že by měl vyhrávat do Renektona, ale měl jsem za to, že Renekton vyhrává laning phase do Aatroxe vždycky. Nebo ne? Jo, Renekton vyhrává, no. To Aatroxe. Mělo by tam být tak 10 CS, 10 CS a tak jeden plat, to je takový average. No to tam je. To tam je, ale na druhou stranu. A ještě solo kill. Dáme večer Clash, by the way. Je Clash? Můžeme dát Clash. Je World's Clash, takovej ten dlouhej. Jo. Celovečerňáček, čtyřhodinovej. Nice. Jsem pro. A ten Goldrinker nákup je tady v tuhle chvíli stěžejní. Tak služíme nějaký All-Stars tým, ne? Jo, má plated steel cap, má tam nějaké komponenty, ale Goldrinker je stále Goldrinker. A tam byl prejde, pokusit se jenom rychle vyměnit nějaký damage a stáhnout se, ale úplně to pro něj nedopadlo nejlíp. Ne, pravda, v pět ráno stávám. To by to je. Tak z té asi nepůjdeš spát, že jo? Já si nějak neusnu do půlnoci. Mysli na mě, za přesně hodinu to začíná. Štěkánku, budu ti držet palce. To je možná trošku steal na kill. Tému Vedařovi, ale je to pořád kill naší a hlavně tlak může pokračovat dál. Momentálně můžeš obléhat tu spodní stranu jungle a zase trošku denajnout nějaké ty miniony a kempy tvému oponentovi. Je tam už rozdíl v jednom levelu mezi junglery a Gemini hodně aktivní. Na těch invidů, tohle má crowny, tohle má crowny. Vy, že jste král, vás teda volit nebudu. Máte, děkuju moc. Exnapy, nevím na co se zeptat, tak třeba jak si vysokej. A přeji hezký den. Má už. 181, prosím pěkně, centiáku. Ale pořád tu jedna venčku nemůže vyhrát, spíš si to nechává na horší časy, teleport téměř
zpátky ready pro tohle borce, co Kravný v tuhle chvíli naháněn dvěmi soupeři. Patří Šolsiho a stáhne se nejspíše včas do bezpečí. Tím slovem to tak bude. No a momentálně ticho před bouří, minuta do dalšího Heralda. Tam by se mělo začít něco málo dít. Víme, jestli Crowny dorovná. Takže pro Crownyho. Tyhle chvíle. Opět není dorovná. Ta bodka. Tomu BF-ku. Je tam ta bodka, to je fér. Aleš on teďka zapušuje. Vezme část věže, možná tam bude mít něco málo na reset. Hlavně se tapuje tu věž na opravdu brzký take. Hodně nevím, chlapci. To ten Herald. Jakoby máme vyhrávat bot lane, prohráváme. Máme vyhrávat top lane, prohráváme. Na midu jsme even, přestože máme range champa do, i když jako ten Sylas je dost specifický, ono je to trochu bait takový. No když jsi dobrý s tím Sylasem, tak většinou to zvládneš uhrát tak, ale jako kdyby ty winning linky, které bychom měli mít, tak nám prostě moc nefungují. Já mám pocit, že kdykoliv BDS hrajou prostě agresivní týmko, tak to jako nepůjde. Nice. KEKV. Dělané, díky moc za půl roku. No, ale byl tam dva teleporty, takže najednou to bude znamenat první. Máme lepší scale? No, ne. Bude to ten Rift Herald. Podle mě nemáme lepší scale. Jako máme Tarika, máme Azira a Maokai, to jsou jako fajn čempioni, ale Aatrox přeskaluje Renekton'a docela dost. Sejuani dorovná Maokai, když na to přijde. To je docela v pohodě. Sylas má velmi dobrý late game, zvláště když jo, má Taric ultimate. Sylas by měl být velký problém, no. Maokai s Taric ultimátku. A hlavně je to jako takovej nepříjemný AP bruiser, takovej mutantík, že jo, do team kompu, který se s tím špatně vypořádává, s tím Sylasem. Oni nemají jak, ta Kalista to má hrozně těžký, protože je short range. A ten Sylas si zamáčkne na dva spely v lateu. A ještě má Everfrost, takže ona se nehejbe. Jo, jo. Takže ne. Jako jestli se Sylas feedne, tak je to velký problém. Myslím si, že BDS si prostě vzali... Vlastně ten jejich, ta jejich hra tak strašně moc stojí na tom, že scalou do late game s Marksmanem, který je broken a safe v pozdějších fázích. Že nevím, proč teďka se snaží... Ještě Crowny říkal v rozhovoru, důležitý je se styknout s naší identitou a hrát to, co umíme nejlíp a nenechat se rozhodit a hraju Kalistu. Nevím, podle mě to prostě není dobrý. Věřím jim a doufám v to, že se to povede, ale mám z téhle hry velmi špatný pocit. Jsme v 18. minutě, oni mají vyhrávat early game a prohrávají o 3000 goldů. No, CFF zahrali hodně špatně tuhle situaci, no to může vypadat dobře agresivně, protože vyhrávali ty fighty. To je ten drah pro BDS. Ještě bych nepředbíhal. Nebo aspoň začátá situace, máš Kalistu. Jsi úplně boty na Sylase trolling a ani ne, když hraješ first strike. To bude hit, asi možná hit fight, asi určitě. Alistar pokud flank má flank s tím Sylasem, ale... Já. Tohle možná vypadá jako... Dobře, Taric ult to zachránila. No počkej, teď přijde dál. Druhá Taric ult, podívej. Druhá. Ne, o, to je, počkej, co dělaj, ale, co dělaj. Nice, to je dobře pro nás. Nice. Toho draka má, ale... CFO by to mohli utíct, spokojit se s drakem, soul point, a naprosto happy, protože není důvod fightit, anebo kdyby tam prostě flashnul ten Sylas a ukradl ta rekult a rozjeli to, no. Taky zabijou všechny, jako. Já jsem čekal, že dají double flank a že flash in oba dva budou fightit a bylo by to v pohodě, ale... Vlastně bych byl asi spokojenější, kdyby odešli pryč a nefightili, protože si nechají tady ult do dalšího fightu, na kterém actually bude záležet, tady jde jenom o goldy, když už objektiv padla, nemáš moc důvodu fightit, podle mě. Víš, jakože v tenhle ten moment jsi spokojený, oni nemají Taric ult, můžeš klidně pustit Alistara a máš to bez rizika. Máš dobře fixy linky, jim se pálí farma, jsi spokojený. Vlastně proč bys fightil? To může být docela příjemný bonus. Kajsa se nám taky blíží na dva itemy v jungle, momentálně dva pro Gemini. A 10 vteřin do Barona, 3.30, přibližně do Souly, kterou by CFO mohli sebrat. Ten Soula rozhodně fajn do těch dalších fightů. Čekám na tu Cosmic Radiant, kdy bude využita, ale asi v těch pozdějších fightech předpokládejme.
Já jsem se přežral. Mochodem není úplně jednoduchý zabít Kalistu. Přes Tareka budeš tam mít poměrně dost času. No a zatím to vypadá dobře, protože ten Sales je takový jako nemocný. Je to taky ne. Ale jsem zvědavý, jak bude probíhat ten fight na dvou itemech a jak ten Sales bude hrát. No, jestli Sales bude hrát správně s tou Tarik ultimátkou. Honestly, já si myslím, že by reálně si měl vzít Maokai ult. Raději. Protože on bude stejně jak flankovat a on nemůže dát ult na celý svůj tým Tarik ult. Jo, tak jako sacrifice než podle mě first strike flank za Silasem s penetračníma botama, když víš, že můžeš zahrát Tarik ult. Ale tu zahraješ jednou za tři fighty, že jo? No. Ale jako a nebo by mohli začít objektiv a pak ultit, že by šli na barona a byli by spolu a pak by zaultili. Ty vlastně reálně nepotřebuješ ani chytat, ty nepotřebuješ vlastně jako celý tým, že jo? Tobě stačí, že když někoho najdeš těma chainama, tak do té nesmrtelnosti může přeskočit Kaisa. A jako máš vlastně svůj backline narvanou přímo v enemy týmu s nesmrtelností, jako když to dobře načasujou, že jo? To je prostě, to je strašně dobrý. A to, že Sejua nebude dostávat damage, nebo Aatrox, haha, jen ať si umřou. Od toho tam no, jsou, ne? Jste, komu dal to? Komu dal Spearu ten Silas? To jsme viděli, nebo ne? Protože on dostane, když hra proti Kalistě, tak dal Spearu level 1 někomu, já jsem to neviděl. Standardně to dáváš na junglera. Okay. Váště, když je to Sejua, ale můžeš to dát tady na Alistara. A ono se to dá i přehodit, že jo, potom. Dá se to přehodit, furt? Ty můžeš koupit v shopu tu spíru znova a přehodit si to. Jo. Takže já bych čekal, že to mělo na junglerovi, protože většinou seš v tandemu s junglerem, že jo? Mm-hmm. A potom si to přehodíš asi na Alistara. Já bych to hrál klidně na topaře, na Aatroxe. To by bylo huge. Ty vole, chceš ho tam jako posílat takhle? Ten Aatrox no, má rád spíš, to spacování. Tam bude, ty ho pak ultneš, když bude v nebezpečí a dáš další knock-up. Jakhle? Jo, může být, no, ale... Pak by mohl být nějaký bombo combo. Na engage to není zas tak dobrý, že jo? Tam chceš raději toho Alika. Jo. Ale já si myslím, že oni reálně nemusí engage, no. Oni by měli správně čekat na to, až v DBDS začnou nějaký objektiv a pak triple flank. Jo, tady Silas, Alistar je v bázi. Ale tahle ty flanky jsou good pro CFO. Už se to koupit nedá? Tohle už nefunguje mega dlouho. What? Ještě minulý týden to šlo, když jsem ho hrál na streamu. Ježiš, ten Silas je noob. Teď to trénoval, vole. Ale zahráli špatně. Ale Kalista Tarik je něco, co čekám od těch Swiss stagí hodně. Jo, ono se to nezdá, ale... Já jsem viděl Rulera a Mikixa, jak to hráli v solo queue a to bylo nice. Jako... No to, kdyby proti tomu si hrál Péťo, tak si řekneš botlane je broken. Ježišmarja. A zase prohraje kvůli tomu, umře. A proč dává BM? To já nevím. Ono, tohle je problém těch plane stagí, ono hodně lidí tam jde se zviditelnit a nevyhrát, víš? Jako, nebo... Spatně jsem to vysvětlil, ale oni mají hodně jako motivaci tam dělat prostě play, který by normálně nedělali, aby vypadali dobře, přehrávají proti horším hráčům a podobné věci. A aby potom měli jako ten cloud, ten fame. To dělá strašně moc hráčů v playing stage. Tak teďka rozhodně ten fame mají, flame taky asi no. Jako, jestli odevzdáš bounty enemy Marksmanovi, protože dáváš BM, ne, prostě, na světový stage, tak jsi prostě jenom vocas. Jo, je to tak. Já bych ho úplně zflamil v backstage. Jak malýho kluka. Prostě disgusting. Adam se rozhodl to udělat ještě příjemný. A pro fanoušky, něco málo. Adam si to může dovolit. Já ti dám pro fanoušky, vole, velkou plácečku na mouchy a... No to nebylo pro fanoušky, to bylo proti fanouškům. To bylo jeho, pro jeho ego, no. To můžeš, vole, rovnou koupit kladivo a mlátit, vole, fanoušky, vole, přes prsty, jako, vyjde to stejně. To ztrácí v tom, co by vůbec mohli v téhle hře dělat. Labrovův Tarik se jeví jako hodně inteligentní pick. Tady opravdu nebylo jak zastavit Barona na Shora. Ale ještě nebudou ztrácet naději, nemůžou totiž.
Musí se snažit. Jsem jediný, co fandí CFO? Asi jo, no. Nebo jediný určitě ne, spoustu Tajvanců jim fandí taky, jo, ale myslím si, že v Evropě seš třeba tak jediný, no. 90 něco procent jako šanci na výhru. No, 85, 90. No, to bude přes 90. Ale... Prej to bylo pro fanoušky CFO. Okej. Nemám rád BDS, mě ten tým taky není moc sympatický, nebo nebaví mě, ale samozřejmě jako evropský streamer a komentátor fandím evropskému týmu, chci, aby jsme byli úspěšní jako region. Nice. Jestli to zvládnu hrát takhle pomalu, tak je to úplně v topu. A ten Tarik je hrozně broken, protože nikdo nehraje. Nedá se to panečnou na lince docela dobře? No Kalista Tarik zrovna ne. To je, ale jinak jo, jako bez Kalisty jo. Ale je hodně čampů, kteří jsou prostě úplně turbo OP, já vím, že jsou turbo OP, ale ti lidi to prostě nehrajou. A já vím, proč to nehrajou, protože ty lidi, oni, je hrozný stigma, hráči mají hrozný stigma oproti novým čampům, nebo proti čampům, který jsou brany jakože hard to learn. Jo, že oni, že třeba musíš hrát 50 her solky, aby z toho čampa se naučil, tak jim, pro ním to dělá hrozný problém to vůbec začít jako... Já se vůbec nedivím, Aldo. Jako, když hraješ na takovýhle úrovni, sám víš, že to znamená ovládat všechny důležitý čempy. A jakmile nějakýho z nich neovládáš, tak už máš docela problém. A už jo. Máš nad sebou vykřičník, protože prostě, když tým potřebuje Azira, tak prostě vole hraješ Azira. A nikdo se tě neptá, jestli ho umíš nebo ne, že jo? A nebo jako ptá, ale neměl by. No a jestli to znamená naučit se toho čempa prostě tak, že odehráješ 50-100 solo queue s ním, tak to je prostě hrozně moc jako v uvozovkách práce v solo queue, který musíš odvíct, že? Takže, že jako 20-30 her na čempovi ještě není komfort, ani zdaleka, že jo? Pořád neznáš limity toho hrdiny. Ani no. A v tom je právě brutální, v tom byl brutální hlavně Faker v minulosti, že jo? V tom je brutální Caps, je prostě týpek ti zahraje jakýkoliv čempa a vypadá to, že ho hrál týden v kuse. Je to tak, no. A taky... Caps je prostě ty... To je prostě magor, no. Ten teleport zárek? Teleport zárek? Hele, main coach, nemaj... Tarik ult, maj Tarik ult. Ok, on má nuka asi. Ne, nemá. Pozor, ale pozor. Ta nesmrtelnost. Je to v pohodě, je to v pohodě. Je to v pohodě. Nice. Ještě by Adam mohl dát BM, naběhnout do báze. Nezvládnem kvůli tomu finish note a je to super. Dnes se víc jak 4 zápasy dít nebudou. No Caps je special v tom, že on ti zahraje všechno, ale v solo queue on prostě hraje všechno tak, že má 10 smrtí. On jako aktivně limit testuje furt. Caps? On to neintuje, ale on aktivně, on prostě když neví něco, tak to vyzkouší. Jo. A to je správně, podle mě. Je hodně profiků, co jako neví něco, a bojí se to zkusit, že chcou vyhrát to solo queue třeba, nebo nechcou vypadat špatně. Ale Caps má úplně totálně na háku, že bude vypadat špatně a prostě to jde zkusit. Jo, je otevřený těm věcem, GG's. A je to pak strašně good, no. Že pak jako víš mnohem víc. Druhá věc je, jak znát limity, je hodně autofillovat. To dělají třeba Korejci. Teďka, když spektují tím Korejce, tak oni tak strašně autofillujou, to je úplně crazy, oni fakt jako mají třeba 40% her autofill a hrajou každou roli. A tu roli zahrajou na high elu, jak kdyby prostě to mainovali skoro. Jako je to 2-0 furt série, i když tam bylo spoustu chyb a nebylo to třeba tak clean, tak soupeř je docela silnej. Ono se to nezdá, jo, to není zas tak random tým CFO, oni jsou dobří, jako ten region je silnej, ten lineup je strong, takže... Jako 2-0 proti ním je dobrý výsledek, akorát teda je tam spoustu věcí, které jsou děsivý pro nás a víme, že jako stejně nevyhrajeme proti Číně nebo Koreji, prostě ne. Tenhle výkon jako by nestačil na ty nejlepší týmy, ale pro BDS krok číslo 1 dostat se do hlavní fáze, pak se bude řešit zbytek, jako jo. To znamená, teď je třeba soustředit na zítřek. Rozhodní. A já jsem chtěl vidět silný. Jo, tak už ho chytá. Co to bylo za BM, ha? Kamošu, ha? To je minus 500 vole euro pro vole Plindra. Plindra.